Dobrý den, diváci, vítáme vás u 11. zasedání zastupitelstva města Boskovice, které za chvíli začne. Dnešní zasedání povede starostka města Hana Nedomová. Dnešní přenos pro vás připravila BTV Boskovická televize. Vážené dámy, vážení pánové, vážení hosté, všechny vás vítám a žádám členy zastupitelstva, aby se zaregistrovali. Zahajuji 11. zasedání zastupitelstva města Boskovice, které bylo řádně svoláno v souladu s ustanovením paragrafu 92 odstavce 1 zákona číslo 128/2000 sbírky o obcích v platném znění. Ze zasedání zastupitelstva města Boskovice je dle jednacího řádu pro účely vyhotovení zápisu ze zasedání zastupitelstva města pořizován zvukový záznam a pro účely informování veřejnosti o činnosti města a zastupitelstva města je pořizován audiovizuální záznam, který bude umístěn na webových stránkách města www.boskovice.cz. Přítomné osoby mají právo na námitku podle ustanovení paragrafu 21 zákona číslo 101/2000 sbírky o ochraně osobních údajů. Budou-li mít za to, že zpracování jejich osobních údajů je v rozporu s ochranou soukromého a osobního života nebo v rozporu se zákonem. Na dnešním jednání je přítomno 20 členů, což je nadpoloviční většina, a proto je toto zasedání zastupitelstva města schopno se usnášet. Z dnešního zasedání se řádně omluvili krátkodobě pan inženýr Fiala, pan Ležák, paní doktorka Přichystalová, paní magistra Živná a pan Mazač. Z celého jednání se omluvila paní Zouharová. Zapisovatelkou dnešního jednání zastupitelstva města je bakalářka Kateřina Moudrá. Ověřovatelé zápisu z 10. zasedání zastupitelstva města pan doktor Klíma a pan doktor Ochmanský nevznesli k zápisu připomínek. Dnešní schůze bude probíhat podle programu, který jste obdrželi současně s informací o svolání schůze zastupitelstva města. Má někdo z členů zastupitelstva města k tomuto programu doplňující nebo pozměňující návrh? Pokud tomu tak není, tak nechávám hlasovat o předloženém návrhu programu. Zahajuji hlasování. Thank you.
program byl schválen 20 hlasy. Za ověřovatele zápisu z dnešního jednání zastupitelstva města navrhuji pana doktora Kolínského a doktora. Má někdo pozměňující návrh k tomuto návrhu? Pokud tomu tak není, zahajuji hlasování. Za ověřovatele zápisu byli zvoleni pan doktor Kolínský a Ošlejšek. Do návrhové komise dnešního jednání zastupitelstva města navrhuji pana doktora Ochmanského a pana inženýra Dohnálka. Má někdo pozměňující návrh? Není tomu tak, nechám hlasovat o členech návrhové komise. Do návrhové komise byli zvoleni pan doktor Ochmanský a pan inženýr Dohnálek. Nyní můžeme přejít k bodu číslo 2 schváleného programu jednání. Pěkné odpoledne i ode mne, vážené kolegyně a kolegové. Kontrola úkolů vám byla předána se všemi ostatními materiály, takže než budeme pokračovat, bych vás poprosila o připomínky nebo dotazy. Nevidím, že by se někdo hlásil, takže bych požádala návrhovou komisi o návrh na usnesení. Návrhová komise předkládá návrh na usnesení pod body 1 a 2, tak jak je uvedeno v materiálu, který jsme obdrželi. Děkuji a zahajuji hlasování. Takže materiál byl schválen. Děkuji. A nyní jsme u bodu číslo 3, což jsou dotazy a připomínky občanů. Má někdo z přítomných občanů otázku, připomínku? Není tomu tak. Takže půjdeme k bodu číslo 4, což je zpráva o činnosti kontrolního výboru. Dobré odpoledne. Je vám předložena zpráva z činnosti kontrolního výboru. Ten se sešel 5. tohoto měsíce. Mimo jiné z jednání vyplynul požadavek na plnění kritérií náboru dětí do mateřských škol. Tento požadavek se také objevil v návrhu na usnesení. Toče. Děkuji za představení tohoto materiálu a otvírám diskuzi. Pokud nikdo nemá návrhovou komisi. Návrhová komise předkládá návrh na usnesení pod body 1 a 2, tak jak je uvedeno v obdrženém materiálu. Zahajuji hlasování. Usnesení bylo přijato. Bod číslo 5 dnešního programu jednání. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Je vám předložen dodatek ke zřizovací listině městské správy sociálních služeb. V té důvodové zprávě k materiálu máte vysvětlené důvody, které vedou k předložení změny zřizovací listiny. Jde v podstatě o formální záležitost týkající se přečíslování pozemků pod domovem pro seniory. Otvírám diskuzi k tomuto materiálu. Nevidím nikoho přihlášeného, prosím návrhovou komisi. Návrhová komise předkládá návrh na usnesení pod body 1 až 4, tak jak je uvedeno v obdrženém materiálu.
Zahajuji hlasování. Usnesení bylo přijato. Děkuji. Bod číslo 6, začínáme majetkové věci. A já, než předám slovo paní vedoucí odboru, bych chtěla požádat pana předsedu finančního výboru, protože jsou to majetkové věci, jestli by nás seznámil s tím, jak probíhal finanční výbor a jaké stanovisko k těmto materiálům zaujal a vůbec k materiálům, ty, které dneska bude projednávat zastupitelstvo. Děkuju. Takže za jednání finančního výboru, které proběhlo minulý týden 14.9., tak mohu říct, že v té oblasti tady těch materiálů, co má v gesci paní magistra Šmerdová, tak všechny byly zastupitelstvu doporučeny ke schválení. Mohu konstatovat, že diskuze se tady objevila ohledně těch pozemků, které vlastně město prodává, protože došlo k nějakému narovnání, že tam občané užívali pozemky, které vlastně náleží městu. Byla tam diskuze okolo toho, zda se v některých případech nemůže jednat o černou stavbu a město by k tomu nemělo nějakým způsobem přistupovat, řekněme, různě. Pokud se jedná o pozemky, které jsou třeba o rozleze 2-3 metry čtvereční, tak skutečně to je, myslím, zrovna ten materiál první, tak se jedná skutečně o narovnání, ale máme tady i materiály, kde jsou ty pozemky větší. Takže já bych poděkovala a předám slovo paní vedoucí. Dobré odpoledne. Máme tu materiál záměr prodeje části pozemku paní Krahulcová. Paní Krahulcová požádala o vypořádání nebo o odkoupení části pozemku v lokalitě Palackého náměstí. Jedná se o pozemek blíže specifikovaný v materiálu, který bezprostředně přiléhá k pozemkům v jejím vlastnictví a má záměr tady na části toho pozemku umístit bránu a dořešení vjezdu do svého domu. Prodejem předmětné části nedojde k omezení přístupu k sousedním nemovitostem. Materiál, tak jak je předložen, doporučila Rada města a finanční výbor. Návrh na usnesení je součástí materiálu. Děkuji. Diskuze pan zastupitel Vlach. Přeji dobrý den. Já jenom takový dotaz. Je tady napsáno, že prodáváme 4 metry čtvereční a necháme to udělat znalecký posudek. Kolik stojí znalecký posudek na 4 metry čtvereční? Cena je různá, 1500 až 3000 se může pohybovat. Takže jinými slovy, znalecký posudek je dražší než to, co za to stržíme. Ano, je to tak. Takže tam jsem někde četl, je to 350 korun za metr, který, nevím, v tomto materiálu. Jde mě o to, že jestli by se nedalo v zastupitelstvu dohodnout, nemyslím dneska, ale že prostě do 50 metrů čtverečních ty odhady dělat nebudeme, a že stanovíme jednorázově cenu 350 korun paušálně za každý metr do 50 metrů, protože se mi zdá být to opravdu vyházený peníze. Ale je to jenom návrh, já s tím dost tak velký problém nemám. Jestli můžu tady k tomu něco dodat, vlastně ty znalecké posudky jsou zpracovávány na cenu v čase a místě obvyklé a v současné době, kdy vzešla v platnost novela zákona o obcích, která tady důrazně stanoví požadavek, že pozemky města nesmí být prodávány za cenu jinou, než je cena a v čase a místě obvyklá, pouze jsou tam samozřejmě možné nějaké výjimky, tak my i dnes už musíme katastrálnímu úřadu, pokud předkládáme smlouvu ke vkladu, doložit, že tato cena je v čase a místě obvyklá. Takže samozřejmě jediná možnost je buď tedy znalecký posudek, o který se opřeme a je to nespochybnitelné, anebo je možná ještě jedna varianta,
ale tu samozřejmě jsme ještě nikde nediskutovali, že bychom znalecké posudky nahradili propočty znalců, které jsou finančně teda méně náročné, ale chceme to vyzkoušet v praxi a teprve poté bychom třeba z odboru přišli s nějakým takovým podnětem. Ano, zaplatí to samozřejmě, to si myslím, že pan inženýr ví, že to bude platit ten kupující samozřejmě, ten znalecký posudek. Pan inženýr Pevný. Já jenom zde trošku z nedávné historie, zde rada města mívala aktiv pro stanovování cen, jelikož jsem jedno nebo možná dvě volební období v tomto aktivu fungoval, byli jsme tam tři znalci, nebyl v minulosti s těmito, nazvu to malými kousky cafourky, žádný problém. Zcela kompetentně, zodpovědně ze znalosti jsme navrhli cenu obvyklou a tato byla realizována. Aktiv dělal zadarmo, neměl s tím náklady ani městský úřad, ani občan. Byl zrušen, nebudu zde pitvat proč. Možná by bylo vhodné ještě se i zamyslet, jestli tento aktiv jako poradní orgán rady znovu nesestavit. Vím, že u větších věcí je to samozřejmě o znaleckých posudcích, ale takové ty 8, 10 nebo, jak říká pan kolega Vlach, možná do 50 metrů čtverečních by se dali řešit tímto způsobem. Děkuji. Má ještě někdo do diskuze? Já bych možná ještě k tomu dodala, že samozřejmě, co se týká vyhotovování těch znaleckých posudků, tak tomu budeme přistupovat tak, aby to ty kupující zatížilo co nejméně, takže pokud to bude možné, budeme v případě zadávání těch znaleckých posudků postupovat tak, že požádáme o ocenění těch pozemků v jednom znaleckém posudku víc naraz, tím pádem se potom poměrně ty náklady rozdělí mezi ty jednotlivé kupující a tím se poměrně poníží. Takže děkuji za doplňující informaci. Má ještě někdo do diskuze? Nevidím přihlášeného, prosím, návrhová komise. Návrhová komise předkládá návrh na usnesení pod body 1 až 5 dle obdrženého materiálu. Zahajuji hlasování. Usnesení bylo přijato, bod číslo 7. Záměr prodeje pozemku pan Konečný. Opět žádost o odkoupení pozemku ve vlastnictví města, tentokrát v lokalitě ulice Krátká, blíže specifikovaného v materiálu. Opět jedná se o pozemek, který bezprostředně přiléhá k nemovitostem ve vlastnictví žadatele, jak uvádí v žádosti, pozemek zdědil a domníval se tedy, že i tento pozemek je součástí zděděných nemovitostí a odbor OSM doporučuje vypořádání stávajícího stavu. Rada města i finanční výbor prodej doporučili a usnesení je součástí materiálu. Děkuji, otvírám diskuzi. Nikdo se nehlásí, prosím, návrhová komise. Návrhová komise předkládá návrh na usnesení pod body 1 až 5 dle obdrženého návrhu. Zahajuji hlasování. Usnesení bylo přijato. Bod číslo 8. Záměr prodeje části pozemku pan Krejčí, opět žádost o majetkoprávní vypořádání pozemku v lokalitě ulice Ludvíka Vojtěcha, kdy tedy žadatel pan David Krejčí při zaměření garáže a oplocení své nemovitosti zjistil, že zasahuje do pozemku města v rozsahu přibližně 5 metrů čtverečních a žádá tedy o odprodej těchto částí pozemků a legalizaci stávajícího stavu.
materiál byl doporučen radou města i finančním výborem. Návrh na usnesení je součástí materiálu. Otevírám diskuzi k tomuto materiálu. Nikdo se nehlásí, prosím, návrhová komise. Návrhová komise předkládá návrh na usnesení pod body 1 až 5, tak jak je uvedeno v materiálu, který jsme obdrželi. Zahajuji hlasování. Usnesení bylo přijato. Bod číslo 9. Záměr prodeje části pozemku Ambrožovi. Žadatelé, spoluvlastníci rodinného domu na ulici Na Skalce, pan inženýr Ambrož Aleš a inženýr Václav, kteří jsou spoluvlastníci uvedené nemovitosti, opět požádali o odkoupení části pozemků přiléhajících k jejich domu o výměře přibližně 20 metrů čtverečních, kdy při rekonstrukci domu zjistili, že vlastně pozemky užívané jako předzahrádka, vstupy do domu a vjezdy se nachází na pozemku města. Žádají tedy o majetkoprávní vypořádání těchto pozemků. Materiál, tak jak je předložen, byl doporučen radou města i finančním výborem a návrh na usnesení je součástí předkládaného materiálu. Otvírám diskuzi k tomuto materiálu. Nikdo se nehlásí, prosím, návrhová komise. Návrhová komise předkládá návrh na usnesení pod body 1 až 5 dle obdrženého materiálu. Zahajuji hlasování. Usnesení bylo přijato. Bod číslo 10. Záměr prodeje pozemků pan Šumbera. Pan Šumbera, bytem Šmelcovna, požádal město o odprodej části pozemku a jejich části pozemku blíže specifikovaných v materiálu. Jedná se o pozemky nacházející se v lokalitě Šmelcovna a jsou to pozemky, které jsou částečně vklíněny mezi pozemky v jeho vlastnictví, jsou dlouhodobě užívány a pan Šumbera žádá o odprodej těchto pozemků s tím, že tyto pozemky byly v minulosti využívány jako odtok z rybníku, který nyní vlastní Moravský rybářský svaz. Ten se vyjádřil k žádosti kladně s tím, že tyto pozemky, respektive zařízení v nich umístěné, již není funkční a pro ně je bezpředmětné. Dále si žádal pan Šumbara o odkoupení části pozemků, který je součástí stávající veřejně přístupové účelové komunikace. Tuto odprodej části tohoto pozemku odbor správy majetku nedoporučil k odprodeji, protože součástí komunikace, kterou v současné době vlastní Úřad pro zastupování státu a odbor správy majetku vede jednání o jejím bezúplatném převodu na město Boskovice. Materiál, tak jak je předložen, byl doporučen radou města a finančním výborem. Návrh na usnesení je součástí předkládaného materiálu. Zahajuji do diskuze. Hlásí se někdo? Nikdo se nehlásí. Prosím, návrhová komise. Návrhová komise předkládá návrh na usnesení pod body 1 až 7 dle obdrženého materiálu. Zahajuji hlasování. Usnesení bylo přijato, můžeme dál. Záměr prodeje pozemku Westernové městečko Boskovice SRO. Společnost Westernové městečko Boskovice si požádala o odkoupení pozemku ve vlastnictví města v lokalitě pod Hřbitovem, orná půda, blíže specifikované v materiálu, které jsou vlastně, nebo přiléhají k pozemkům v jejich vlastnictví a chtějí je odkoupit za účelem dalšího zemědělského využití s tím, že v současné době tyto pozemky užívají na základě nájemní smlouvy s městem. Dále si Westernové městečko požádalo o odkoupení části pozemků v lokalitě Doubravy, části lesa, s tím, že cílem je narovnat hranice areálu Westernového městečka.
Dle vyjádření lesního odborného hospodáře, které je obsaženo v materiálu, se prodej tohoto pozemku nedoporučuje. Stejně tak se nedoporučuje prodej pozemku orná půda, vzhledem k tomu, že Westernové městečko neuvedlo konkrétní další záměry s těmito pozemky. Rada města i finanční výbor materiál v předložené podobě doporučilo ke schválení. Návrh na usnesení je přílohou materiálu. Otevírám diskuzi k tomuto materiálu. Pan inženýr Pevný. Já si dovolím předložit návrh na usnesení pozměněný. Je na úvod, nemám co skrývat, že s Westernovým městečkem spolupracuji, pomáhám jim 10 let vyřizovat různé stavební a jiné věci. Ohledně lesa, já vím, že je to citlivá záležitost, nebudu dále rozebírat. Můj návrh pozměněného usnesení je lesné, pozemek orná nebo 2 parcely orná, ano. Jestliže tu zaznělo, že Westernové městečko nezdělilo záměr, co s tímto pozemkem, no, prosím vás, ono je to velice jednoduché, tam žádný jiný záměr než sečení na seno, po případě užívání k pasení koní, není možný, protože územním plánem tato lokalita je zařazena do funkčního využití, mám pocit, zemědělská půda orná. Čili již z tohoto vyplývá, že na tomto pozemku nelze žádné stavby, nic takového dělat. Čili ten způsob budoucího využití je jednoduchý, tak jak to v žádosti bylo napsáno, zemědělské využití. Dále nechci rozebírat, říkám, dovoluji si předložit návrh na usnesení, který předám návrhové komisi, s tím, že les ne, pornou 2 pozemky ano. Ptá se mě tady pan kolega Dohnálek, píšu to tam tak, jak je to u jiných materiálů za cenu stanovenou znaleckým posudkem. Takže jsme v diskuzi. Pokud nikdo nic nemá, tak prosím návrhovou komisi, nejdříve protinávrh pana Pevného. Takže, ano. Takže přečtu protinávrh. Návrh na usnesení je tady 7 bodů, přečtu to celé. Za prvé, zastupitelstvo města bere na vědomí předložený materiál. Za druhé, zastupitelstvo města neschvaluje záměr prodeje části pozemku parcelní číslo 6873/1 lesní pozemek o výměře cca 12 500 m2 v KU Boskovice společnosti Westernové městečko Boskovice SRO IČ 255-91-894 Komenského 50 Boskovice. Za třetí, zastupitelstvo města ukládá sdělit svoje stanovisko společnosti Westernové městečko Boskovice SRO Komenského 50 Boskovice. Termín 31.10.2016 odpovídá OSM. Za čtvrté, zastupitelstvo města schvaluje záměr prodeje pozemků 4573/10 orná půda o výměře 3266 m2, 4581/1 orná půda o výměře 270 m2 KU Boskovice společnosti Westernové městečko SRO Boskovice, přečtu to celé tedy, IČ 255-91-894 Komenského 50 Boskovice za cenu stanovenou znaleckým posudkem. Za páté, zastupitelstvo města ukládá zveřejnit záměr prodeje pozemků 4573/10 orná půda o výměře 3266 m2 parcelní číslo 4581/1 orná půda o výměře 270 m2 KU Boskovice
termín 31.10.2016, odpovídá OSM. Zastupitelstvo města ukládá seznámit je s případnými připomínkami ke zveřejnění záměru prodeje, termín po lhůtě zveřejnění, odpovídá OSM. A za sedmé, zastupitelstvo města ukládá, pokud nebude připomínek ze strany veřejnosti, předložit návrh kupní smlouvy na prodej pozemku 4573/10 Orná půda o výměře 3266 m2, parcelní číslo 4581/1 Orná půda o výměře 270 m2 společnosti Westernové městečko Boskovice za cenu stanovenou znaleckým posudkem. Termín po vyhotovení znaleckého posudku, odpovídá OSM. Takže děkuji za přečtení protinávrhu a zahajuji hlasování o protinávrhu. Takže usnesení nebylo přijato. Prosím návrhovou komisi. Návrhová komise předkládá návrh na usnesení pod body 1 až 3, tak jak je uvedeno v obdrženém materiálu. Zahajuji hlasování. Usnesení bylo přijato. Prosím číslo 12. Záměr prodeje části pozemku paní magistra Navrátilová. Tentokrát se jedná o prodej části pozemku o výměře 240 m2 blíže specifikovaného materiálu v Mladkově. Jedná se o pozemek, který se nachází napravo od silnice ve směru z Boskovic do Brna. Situační poloha zákres pozemku byl přílohou materiálu a paní Navrátilová žádá o odkoupení tohoto pozemku za účelem sjednocení vlastnictví se svým pozemkem a k využívání jako přídomní zahrady. O pozemek se stará již v současné době. Uvedený pozemek územním plánem není určen k zastavění. Nad pozemkem je vedeno venkovní vedení vysokého napětí a územním plánem je veden mimo jiné jako plochy zeleně v sídelní zástavbě. Osadní výbor prodej pozemku doporučil, stejně tak rada města a finanční výbor materiál v předloženém znění doporučuje ke schválení. Návrh na usnesení je přílohou materiálu. Otevírám diskusi k tomuto materiálu. Nikdo se nehlásí, prosím, návrhová komise. Návrhová komise předkládá návrh na usnesení pod body 1 až 5, tak jak jsme obdrželi v materiálu. Zahajuji hlasování. Usnesení bylo přijato. Bod číslo 13. Bod číslo 13, výkup pozemku, lokalita Červená zahrada, manželé Zemanovi. V návaznosti na záměry města v lokalitě v Červené zahradě bylo jednáno s jednotlivými vlastníky pozemku, mimo jiné tedy s manželi Zemanovými, kteří jsou vlastníci pozemku parcela číslo 1382 o výměře 1863 m2. Je to pozemek, který se nachází v bezprostřední blízkosti nemovitostí označovaných obecně jako Dvořáčkův mlýn, které město vykoupilo v roce 2015. Bezprostředně na tyto pozemky navazuje. Zákres vlastně situační jste obdrželi přílohou materiálu. Město tedy vedlo jednání dlouhodobě s vlastníkem o odkoupení tohoto pozemku. Průběh těch jednání máte podrobně popsány v předloženém materiálu. Stejně tak důvody, které k předložení materiálu vedou. A nyní je vám tedy předkládán návrh na výkup pozemku od manželů Zemanových za částku 5 500 000
korun. Rada města i finanční výbor materiál, tak jak je předložen, doporučili ke schválení. Přílohou materiálu je návrh kupní smlouvy. Otevírám diskuzi k tomuto materiálu. Pan inženýr Mazač. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Já k tomuto materiálu mám dva dotazy. Poprosím paní starostko na vás. První ten dotaz je, proč se postupovalo trošku odlišně u koupy tady tohoto pozemku jinak, než bylo postupováno při koupi pozemku Dvořáčkova mlýna. Tam zajímavé je, že v tom prvním případě nám stačil jeden posudek a dohodli jste se na ceně. Tady najednou se dozvídáme, že v té samé lokalitě se má kupovat druhý pozemek a už je tady doporučení ministerstva financí, že mají být zpracovány minimálně dva, ne-li tři znalecké posudky a postupujeme nějakou průměrnou cenou. To znamená, můj první dotaz je, proč je zde postupováno odlišně od předchozí koupě pozemku Dvořáčkova mlýna. Takže já bych požádala paní vedoucí odboru o vysvětlení a případně bych pak doplnila. Takže vlastně jednání s panem Zemanem byla vedena na začátku na základě jeho jím předloženého znaleckého posudku, který tedy on si nechal zpracovat na vlastní náklady a považoval ho jako výchozí pro stanovení ceny. Na základě proběhlých jednání bylo nakonec s panem Dvořáčkem, s panem Zemanem dohodnuto, že tedy ta cena se zdá městu v této výši nepřiměřená a že si necháme zpracovat vlastní znalecký posudek. S tím tedy pan Zeman souhlasil, takže byl zadán a byl zpracován znalecký posudek, kde tedy byla cena stanovena ve výši 4 650 000 korun. Vzhledem k tomu, že jsme se tedy s panem Zemanem opětovně sešli, pan Zeman nesouhlasil s odprodejem za cenu stanovenou znaleckým posudkem města a navrhl, že tedy je ochoten prodat pozemek za cenu průměrnou. Vzhledem k tomu, že tedy ani ta průměrná cena neodpovídala vlastně výši toho znaleckého posudku, byť víme, že je možné a zákon to umožňuje vykoupit za cenu vyšší, než stanoví tedy znalecký posudek, tak jsme požádali o konzultaci ministerstvo vnitra, které nám tedy doporučilo, že pokud se rozchází tyto dva znalecké posudky a cena, na které vlastně trvá prodávající, že by bylo vhodné si nechat zpracovat ještě jeden uvozovka, takzvaný revizní znalecký posudek. Ten se tedy nechal zpracovat, tak jak je popsáno v materiálu, vyšel tedy ještě níž než posudek, který jsme si nechali původně zpracovat my, ale pohybuje se v intencích této ceny. Takže s výsledkem byl seznámen pan Zeman a ten tedy i poté trvá a považuje za rozumné, když nám pozemek odprodá za cenu průměrovanou z těch prvních dvou znaleckých posudků. Takže tady je popsán ten důvod, proč se postupovalo jinak. Ano. A další? Tak já děkuju za vysvětlení, ale v podstatě bylo odprezentováno to, co jsem se dočetl. Zkusím paní starostce naformulovat ten dotaz jinak, třeba mě ho doplní. Proč jsme tímto způsobem nepostupovali u toho prvního pozemku, to znamená u Dvořáčkova mlýna? Proč jsme nekontaktovali ministerstvo vnitra a neudělali se minimálně dva posudky, to za prvé. Za druhé, proč jsme tedy neodvozovali cenu u Dvořáčkova mlýna úplně analogicky jak tady. To znamená, byl zde požadavek pana Dvořáčka, my jsme měli udělat dva soudní posudky a mohla být cena průměrná. Takže bych poprosil odpověď tady na tyto dva dotazy. Tak rozdíl je v tom, že znalecký posudek na Dvořáčkův mlýn zpracovávalo město. A posudek na vlastně lokalitu pana Zemana jsme dostali posudek, který nám předložil pan Zeman. Jestli to říkám tak správně, paní magistro. Ano.
Říkáte to dobře, ale podle mého názoru se nepostupovalo správně, protože analogicky bychom je jedno, kdo dělá posudek, ale jestliže je dán posudek a je zde požadovaná cena, tak by bylo zcela logicky, že se domluví minimálně cena někde uprostřed. A u Dvořáčkova mlýna se tak nepostupovalo. To znamená, já už nevím, kdo tady určuje ceny, jakým způsobem se postupuje, a jestliže si vyhotovíme dva znalecké posudky, které opět hovoří o ceně, řekněme kolem 4 milionů 300 nebo kolik tady uvádí se přesně, a my opět dáváme víc, a to znatelně víc, tak pro mě tento postup není přijatelný a já rozhodně tento materiál nepodpořím. Pak mám druhý dotaz, související s tím, že i kdybych hledal cestu, jak s vámi být zajedno a jak podpořit tu lokalitu, tak nedostávám stále odpověď na dvě základní otázky, které vy zde uvádíte, a uvádíte to jako důvod, proč vynakládáte pro mě přemrštěné finanční prostředky a kupujete dráž pozemek, než je znalecký posudek. A zde uvádíte, že je to odůvodnitelné v případě, že koupě je smysluplná a v souladu s jeho dlouhodobými záměry. Já musím říct, paní starostko, že se o tom bavíme 2 roky a myslím si, že do konce volebního období se asi nic nezmění. Já jsem za celý 2 roky neobdržel od vás jediné zdůvodnění dlouhodobých záměrů. Už můžu pochybovat o tom, že to je smysluplné. I kdybych vás chtěl podpořit a řekl bych najít společnou řeč, tak nemůžu. Zatím se vynakládají prostředky na něco, co není jasně a srozumitelně pojmenováno, co neumíte vysvětlit lidem i ostatním zastupitelům. A pro mě se ta lokalita chová v tuto chvíli tak, že jsme vynaložili nebo že se vynakládají peníze 20 milionů korun na pozemky, kde jsme neslyšeli, co tam bude, jak se bude dělat. A v tom já spatřuji obrovský nedostatek a nezlobte se, nemůžu tady s tímto postupem souhlasit. Na začátku volebního období jste deklarovali a v médiích píšete, jak budete všechno konzultovat s občany, jak budeme otevření, jak budeme komunikovat, ale zásadní věci jsou pro mě upleteny prostě úplně někde jinde, pod tajmu, pod pokličkou, a nám dáváte pouze výsledek rádoby jednání. Takže nezlobte se, kdy se tady toto zastaví. Máme utraceno, v případě, že tento materiál projde, 20 milionů korun z rozpočtu města. Já jsem ještě neslyšel, proč bychom měli vynaložit 20 milionů korun. Neslyšel jsem o žádném záměru, neslyšel jsem o jasným postupu a algoritmu, co se bude dít. Já upozorňuji, já můžu podpořit návrh, když mi řeknete ano, chceme ve 3 letech utratit 120 milionů, vybudujeme tyto věci a děláme to etapovitě tak a tak. Ale abychom postupovali tímto způsobem, který je pro mě nepřijatelný, abych se takhle, a myslím si, že celá řada lidí tady by se nechovala v soukromí a vynakládala soukromí prostředky podobným způsobem. Já prostě vás prosím, zkuste mi objasnit, řekněte mi, co bude na těchto pozemcích, pakliže utrácíme 20 milionů korun. A obávám se, že pouze napsáno nebo v materiálu uvedeno, že důvodem pro akceptaci navržené ceny je skutečnost, že město již vynaložilo finanční prostředky na nákup nemovitostí a dokoupení dalších nemovitostí je smysluplné a v souladu s jeho dlouhodobými záměry, a že tím považujete za vysvětlené i ve vztahu k zákonu 38, jak tady uvádíte. Já jsem prostě nikdy tady tyto argumenty neslyšel a pro mě je to nedostačující. Takže jestli mi můžete v krátkosti říct, co bude na těchto pozemcích, když vynakládáme úvodních 20 milionů. A já musím říct, že to už bychom měli pomalu halu postavenou. Takže jestli můžeme v krátkosti, co na těch pozemcích bude. Tak já si myslím, že zastupitelstvo mě uložilo v loňském roce určitý úkol, to znamená zpracovat studii na lokalitu Červená zahrada. Já samozřejmě vnímám potřebu sportovců a vnímám i to, že lokalita Červená zahrada pro sport a sportovce je zajímavá.
To znamená, i tímto směrem vedení města uvažuje. Já samozřejmě vnímám to, že vaše požadavky třeba jsou jiné, že byste chtěl mít všechno napřed nalajnováno a potom třeba jako rozhodovat o tom, co, kde, jak. Víte, že v zápisech z rady se můžete dočíst, že zpracování studie bylo zadáno, další spolupráce probíhá s Vysokou školou v Liberci. Nic jiného k tomu já nejsem schopna vám teď říci. Samozřejmě, pokud materiály budou zpracovány, budou projednány v orgánech města a vy jako zastupitelé samozřejmě máte právo ty materiály mít. Takže to je asi za mě. Nicméně pan Božek. Děkuji za slovo a dobrý odpoledne všem. A jenom jsem chtěl říct, že principálně vím, že ta vize všech je, aby se ta Červená zahrada nějak ztotožnila, aby se dala dohromady. Musím konstatovat za sebe taky, že taky mě chybí ta vize, jak by to mělo vypadat, i když vím, že vám je, paní starostko, bylo uložené ten úkol a zatím to nemáme a pokročíme dál. Ale hlavní věc pro mě je, že zase nevyšujeme cenu pozemku, tentokrát zhruba řekněme, cca 25% více než městský nejvyšší posudek a s tím se neumím totožnovat. Zase je to taky myslím, že je to dražší, než to má být a zároveň jako, tak z tohoto důvodu nemůžu s tím souhlasit s tím materiálem, ale principálně vnímám, že ta víza je správným směrem, ale zase, jak musím souhlasit s panem Mazáčem, že to není úplně dokromady. Jako já si jenom pamatuju, jak my jsme byli hecovali, že my jsme nalajnovali všechno pro opozice, jak to mělo být, včetně, jako řekněme, nechci se vrátit k tomu sportovní hale, ale tak to mělo být, nalajnovali jsme veškeré informace, my jsme předložili veškeré informace, než něco jsme projednali tady na něco takového. Pan Mazáč má pravdu, že teď chceme utratit do 20 milionů na ty pozemky a zatím nic není. Jo, a bohužel, jo, a kdyby byla jako pevná víza už nastavená dopředu, že tyto, chceme toto dělat, už máme nějakou studii hotovou, je nutné, aby jsme předložili tyto, skoupili tyto pozemky, protože to bude splnit tu vizi té Červené zahrady a bohužel ani ta vize se neexistuje do dneška. Jo, možná existovala kdysi dávno a dneska to už neexistuje. Tak se omlouvám, tento materiál nemůžu podporovat, v principu bych rád, ale bohužel nemůžu. Děkuji. Takže pan zastupitel Vlach. Já budu pokračovat asi ve stejném duchu, protože si myslím, že o tomto materiálu může hlasovat pouze hazardér se svým majetkem, protože jistě všichni víte, že mezi právníky v tomto státě se teď velmi nahlas diskutuje, že neoprávněné zacházení nebo nehospodárné zacházení s majetkem obce, včetně finančního, tak za tyhle ty věci ručí každý zastupitel do výše svého majetku. A musím říct, že kdyby před tímto materiálem předcházela studie Červené zahrady, kde by bylo řečeno, tento pozemek potřebujeme pro cestu, pro umístění jakékoliv stavby, tak bych bez váhání proto zvedl ruku. Jenomže ten dlouhodobý záměr tady není a já to vidím tak, že na to, že to jestli se smysluplné a logické, s ním souhlasím, ale nemáme se o co opřít tom zdůvodnění a jenom ten, kdo si neváží svého majetku, proto může zvednout ruku. Dobře, pan inženýr Pevný. Tak na úvod jenom doplnění ještě k koupi Dvořáčkova mlýna. Posudek jsem tam dělal já. Ale to byl posudek na cenu administrativní, tak, jak zněla objednávka města. Čili já zcela zodpovědně říkám, že posudek pro koupi Dvořáčkova mlýna město žádný nemělo. Nemělo posudek na cenu obvyklou, tak, jak vlastně se postupuje teď při koupi pozemku Zemana, od pana Zemana, kde jsou tři znalecké posudky zdůrazňují na cenu obvyklou. U Dvořáčkova mlýna žádný znalecký posudek na cenu obvyklou neexistoval a neexistuje. Další taková drobná poznámka, ona, jak tak sledují, se vede i debata, jestli napřed udělat
studií a pod tím, jako bych řekl, se odhalit a potom pozemky kupovat. Tím pádem majitel pozemku ví, že o to město má velký zájem, anebo opačně napřed rychle koupit pozemky, pak dělat studie. Ano, v principu je to správné napřed koupit pozemky a pak eventuálně něco dělat, ale ne zde v Boskovicích, v tomto areálu. O tom, že město tam má záměr areál zcelit, něco tam budovat, vždyť to měla sociální demokracie ve volebním plánu. A následně, tak nespisovně řečeno, město se odkopalo, čili ti vlastníci pozemků tam stejně věděli, že enormní zájem o to má město. Tak proč se schovávat za to? Napřed musíme kupovat pozemky a potom dělat různé studie. Na závěr, ano, paní starostko, říkala jste, že jste měla nějaký úkol minulý rok. Firma AV Atelier zpracovala nějaké studie, nebo jak to nazvat, předělání části areálu Červená zahrada. Pomale rok se s rokem schází. Vím, že město vypsalo výběrové řízení na zhotovitele dalšího materiálu urbanistické studie. Bude zpracovávat firma AV Atelier, mám před sebou smlouvu, nejde tak vůbec o to, za kolik peněz a tak dále, ale ve dvou měsících má za úkol, nevím, jak dalece jste se mnozí s touto smlouvou seznámili, ve dvou měsících má projekční kancelář zpracovat variantní urbanistickou studii na Červenou zahradu. První varianta je na pozemcích ve vlastnictví města a těch, který bude kupovat. Druhá varianta na všechny pozemky. Beru, že tato projekční kancelář je zkušená, šikovná, ale aby za dva měsíce jako plnohodnotně byl zpracován materiál, můj pohled na to je takový, že je to zase něco, co bude šito horkou jehlou, jenom aby se ukázalo, my přece v té Červené zahradě něco děláme. A nehledě na to, že souběžně s tím budou pracovat studenti, asi také na celém areálu Červené zahrady, a pak bude co? To se uvidí. Takže následovat bude asi další debata, budou předloženy různé varianty a opět se nebude vidět, co v Červené zahradě budeme dělat. Děkuji. Pan inženýr Dohnálek. Děkuji. Já spíš naváží na slova mých předřečníků, ono už toho tady hodně padlo. Ale já jsem si vytáhl i zápis, paní starostko, z jednání 22.9.2015, kde se řešil výkup v lokalitě Červená zahrada Vořáčkův mlýn. Já jsem tehdy znesl dotaz, jestli tam na pozemky Dvořáčkova mlýna vejde stavba adekvátní, řekněme, hale, která se plánovala na ulici Slovákova. Vy jste mě tehdy odpověděla, že ano, nevleze přitom, ale poté jste připustila, že bez parkoviště a že se to musí ještě o tom dál jednat. Předpokládám, že v té salámové metodě teda pokračuje, máme tady předložen ten výkup dalšího zcela jistě strategického pozemku. A já se ještě jednou znovu zeptám, protože zatím nemáme žádné studie, za které utratíme zhruba 250 tisíc korun, jestli jsem to dobře přečetl. Jedna má být někdy v listopadu, druhá leden, únor. Na, když koupíme od pana Zemana na toto sdružení pozemků, vejde hala odpovídající na Slovákově, včetně parkoviště, paní starostko. Takže já bych požádala vedoucího. Já se ptám vás, jestli tam vejde. Dobře, ale já nejsem vševědoucí. To znamená, mám tady vedoucího odboru ORMY, takže se ho zeptám, jestliže budeme mít Dvořáčkův mlýn a pozemek Zemana, jestli se tam vleze sportovní hala o rozměrech
tak jak měla být na Slovákové. Dobrý den. Takže na tuto otázku nám odpoví až vlastně výsledek, nebo ta zpracovaná studie. Jedná se o prověřovací studii, která by vlastně nám odpoví na otázku, zda ty záležitosti nebo ty sportoviště, které bychom tam rádi viděli, tak jestli se prostě na tyhle pozemky, které máme teď, nebo které má město v majetku, nebo případně, které ještě by odkoupilo, to znamená teda včetně toho pozemku od pana Zemana, tak jestli tyto sportoviště se tam vlezou. To znamená, že teďka v této fázi nelze jednoznačně říct, jestli prostě se tam leze, ale podle zatím mých, protože už na této studii náš odbor taky nějak pracoval, tak víme, že je to pravděpodobné, že všechno bez problému se tam leze. To znamená jak hala, tak parkoviště. A včetně, chci ještě podotknout důležitou věc, že takovou zásadní věc, kterou by mě řešit tato prověřovací studie, je hlavně dopravní řešení. A bez tady toho pozemku pana Zemana doopravdy je to strategický pozemek, co se týká dopravního řešení celé této lokality, a bez toho to řešit by současný stav Červené zahrady by šel celkem dost těžko. Děkuji za odpověď. Já si myslím, že jste to odpověděl. No, my to nevíme. My předpokládáme, my si myslíme, nechápu potom, proč v tuto chvíli a v tuto dobu je nám politickou reprezentací předkládán tento materiál ke schvalování, proč to neumí počkat na výsledky dvou studií, které jsou vypracovávány z rozpočtu města za nemalé peníze. Tomu prostě nerozumím. Nicméně předpokládám, navíc ještě o milion dráž, než co vycházejí posudky, které jaksi si nechalo zpracovat město. No a předpokládám, že až ta studie bude hotová, tak bude potom předložen v rámci té salámové metody určitě strategický pozemek číslo 3, 4 a další. Takže tuto nesystémovost opravdu také nemůžu podpořit a myslím si, že je opravdu chybou to podpořit. Paní inženýrka Vítková. Já navážu na pana inženýra architekta Zouhara, který tady zmínil důležitost toho pozemku i z pohledu dopravní situace. Všichni víme, že byla snaha řešit tu nešťastnou křižovatku, aby byla bezpečná pro chodce, není tam někde místo. Dopravní inspektorát a další instituce s námi tady žádné řešení takto hledat nemohou. A co se týká toho vlastního pozemku, myslím si, že byla chyba, že tento pozemek se nekoupil před 20 lety nebo v době, kdy vlastně ho získali jiní. Pan místostarosta. Dobré odpoledne. Já s dovolením navážu na tuto debatu zápisem 4. jednání Komise pro sport, která se konala 16. listopadu 2015. My jsme na této vlastně komisi probrali 4 možné varianty umístění sportovní haly v Červené zahradě, s tím, že výsledek byl takový, že se bude jednat o dalších návrzích, respektive o dalších možnostech. A doporučení ze sportovní komise prosím znělo takové. Sportovní komise doporučuje rozpracovat další varianty celkového umístění sportovní v Červené zahradě, včetně zpracování oválu, varianty ohodnotit z hlediska finanční náročnosti a pak o jejich jednání jednat, včetně výkupu pozemků. Hlasování 9 pro, nikdo se nezdržel, nikdo se ani nebyl proti, pardon. Takže to je zápis ze sportovní komise ze 16. listopadu 2015. Pan Božek? A děkuji, teď jsem trošku zmatený, protože jsem taky viděl projekty na dopravu a tak dále. Když tak kupujeme ty pozemky, by tam možná stála hala nebo dopravu? Protože kdyby to bylo nějaký, jako já taky pořád hledám způsob, jak podporovat tyto materiály a jak spolu, prostě my nechceme být jako prudící opozici takhle. Ale teď, kdyby něco znílo konkrétnějšího v tom materiálu, jako fakticky nemáme problém, jako kolega Vlach tady říkal úplně stejně, jestli to je důležitý pro dopravu, to je úplně něco jiného, než důležitý pro sportovní halu. Tak který to je?
Nebo ano. Víme, co tam bude vůbec? Nebo jaký je zadání na ten studie? Je to volný, že můžou dělat cokoliv chtějí tam teď? Jako, fakt, teď mám trošku zmatek v tom. Určitě tento pozemek jakoby řeší, může být využít k tomu, aby se řešila vlastně propustnost areálu Červená zahrada, ale samozřejmě připravuje se investiční akce ve spolupráci se Suskou, a to ulice Dukelská a Intravilán vlastně Podhradí. A víme, že tam napojení přímo na 150 je problémové. To znamená, i tento pozemek může dopomoci k tomu, aby ta dopravní situace tam byla řešena jiným způsobem, než je teď. Dobrý, děkuji. Jenom následující otázku rychle. Ty školy nebo kdo má to zadání na tu studie, mají pevní zadání, jak to má tam vypadat? Nebo je to takhle zadání na tu dopravu? Dobrý, děkuji. Pan Farský. Takže já také popřeji dobré odpoledne. Já bych tu svou řeč rozdělil na dvě části. To je první, abych se trošičku pobavil na téma, co je to za vypečenou partičku ti znalci. My jsme dostali na stůl dva posudky. Jeden na 6,5 milionu, druhý na 4,5 milionu, pak byl ještě třetí, ale dobře. Pro mě je naprosto skandální, že na v uvozovkách pár metrech čtverečních zpevněné plochy s pletivem a dvěma mobilními buňkami, nebo co to je, tak je rozdíl v cenách 2 miliony korun. To je naprosto neuvěřitelné. A asi podobný názor, jak já, zastává i ministerstvo spravedlnosti, protože se připravuje nový zákon o znalcích, který by měl vstoupit v platnost od 1.1.2018. A pan minister spravedlnosti jasně konstatuje, že budou muset být prováděny kontroly znalců, budou prováděny kontroly jejich náhodně vybraných jejich znaleckých posudků a budou za zhledané chyby následovat velice přísné sankce, které způsobí, že za několik let zase budeme moci spolehnout na kulaté razítko. Čili když tu větu přečtu pospátku, tak pan minister nám sděluje, že v současné době se na kulaté razítko znalců příliš spolehnout nedá. No tak to je teda opravdu skandál. Takže to by bylo asi můj názor tady hled na tyto lidičky. Nicméně my jsme před kulaté razítko platí podle zákona, my jsme byli nuceni prostě nějakým způsobem respektovat a proběhlo dohadovací řízení tak jak dopadlo, prostě prodávající byl ochoten přistoupit na těch 5,5, na míně ne, no tak prostě to, že máme o ten pozemek zájem, je jasné, takže jsme byli nuceni na to, prostě na tuhle variantu prostě skočit a ty peníze za to teda tady navrhujeme, aby byly vyplaceny. To, že je to pozemek pro nás důležitý, to bych poprosil, ať se všichni podívají na tu přiloženou mapku, která tam je, já už jsem to někde psal, zopakuju to tady znovu, asi představují celý ten areál té Červenky jako takovou nějakou láhev s nějakou zátkou a ten pozemek, který chceme kupovat, je zátka na té láhvi, přičemž obsah té láhve je tedy ten celý areál, který už jaksi z větší části vlastníme. Byla zde řeč o důležitosti z pohledu dopravy, víme všichni, jak to tam je, a byla zde i řeč o problematice parkování a dalších záležitostí. To znamená, pojďme si všichni vzpomenout nebo připomenout to, když je na Července plno, když je koupaliště obsazeno, není kde parkovat. Pojďme si připomenout to, když je na stadionu na fotbalovém nějaká větší sportovních akce, koná se jich tam za rok několik, je to dopravní kolaps na celé Bělé, dopravní kolaps v Podhradí, nedá se tam jezdit. Předpokládám, že i zástupce městské policie k tomu řekne jedno slovo, jak se to tam prostě řeší, aby tam mohla projet prostě třeba i autobusy, aby se tam dostali a takhle. To, že posudky, už to tady také zaznělo, jeden budeme mít do konce roku, druhý, pokud ne do konce roku, tak na začátku příštího roku. A mě osobně je v tomto okamžiku úplně jedno, jestli na Zemanovém parkovišti bude sportoviště či parkoviště, my to tam nějak prostě poskládáme, na základě těch studií se tady na tom nějak jako dohodneme. Ale ten pozemek je klíč a brána do celého toho areálu a já neváhám na základě třeba toho posudku, který jsme dostali od ministerstva vnitra, vůbec nemám s tím žádný problém, pokládám veškerý svůj majetek tady na stůl a nemám s tím vůbec žádný problém.
Takže já proto ruku zvednu. Takže ode mě zatím v tuto chvíli vše. Pan inženýr Dohnálek. Je dobře, že pan Farský pokládal svůj majetek, to říkám legraci v tuto chvíli. Já jenom se vrátím ještě k tomu, co řekl pan místostarosta. On má naprostou pravdu, ale já jsem proto i v tomto na té sportovní komisi hlasoval. Ale nikdy jsme zatím neviděli žádné ocenění. Vzpomeňte si i na tu diskuzi, když nám byly předloženy nějaké ty čtyři varianty a tady zaznělo, kolik to bude stát, tak pod záminkou to ještě nelze specifikovat, to ještě nikdo neví, to se musí až dodatečně jaksi spočítat a ohodnotit. Takže cenu nějakých, promiňte mi to slovo, malůvek, zatím nikdo nezveřejnil, nikdo tady na stůl nepoložil. Další věc, no právě proto jsme už před rokem a něco na té sportovní komisi říkali, ať existuje studie, jak by to tam mohlo vypadat a poté se musí nebo mohou vykupovat pozemky. A já teda naprosto jednoznačně nesouhlasím s panem Farským. Nedělal bych ze znalců takový trhací kalendář jak on, ale já za 5,5 milionu městských peněz parkoviště kupovat odmítám. Děkuji. Pan inženýr Mazač. Tak já ještě na doplnění. Ať poslouchám, jak poslouchám dobře, tak mě zaráží některé prohlášení typu my to poskládáme, takže to mě jenom vypovídá o tom, jaká je proklamace vůči tomu, jak budeme komunikovat s občany, jak to uděláme, nakonec se dozvíme, my to tady poskládáme. Trošku mě mrzí, že hledáme teďka narychlo argumenty. Dámy a pánové, utrácíme tady městské peníze a my ve čtvrt hodině tady rychle obhajujeme, nebo vy obhajujete záměr, kdy utrácíme další peníze. Přitom si myslím, že na tom není nic tak těžkého poskládat ty argumenty dopředu. Paní starostko, vy jste říkala, že jsou požadavky jiné. Já se domnívám, že moje požadavky jsou zcela standardní a historie nám ukázala, že umíme předložit materiál. Já jsem si tady vytáhl materiál z roku 2012, kdy jsme předkládali ekonomickou rozvahu sportovní haly a já jenom uvedu příměr. My jsme tady popsali ten záměr od nákladů, který bude ta hala obnášet, mzdové a osobní náklady, náklady na energie, ostatní náklady, vztah k DPH, vytíženost té haly, od kdy do kdy se bude sportovat, kdo tam bude chodit, v který čas. A celkově jsme sečetli náklady roční na sportoviště a příjem, který ta hala bude mít. A dali jsme jí ekonomiku. Já to uvádím z toho důvodu, dámy a pánové, co je těžkého, když se tady dozvídáme, že to je strategické, že je to doprava, že tam možná budou sportoviště, že nevíme, jestli se tam vleze nebo nevleze. My chceme jenom, aby jsme to věděli dopředu. To se dá zpracovat do materiálu na 3 stránky a potom jsem schopen přijmout argument, že je to smysluplné a že je to s dlouhodobým záměrem. Ale dámy a pánové, dokud se takhle nestane, nezlobte se, ale myslím si, že je to běžný standard a chcete teďka po nás bianko směnku, že možná tam něco doplníme. Bavíme se tady o 20 milionech korun. A já se vás ptám, kdy se to zastaví? Kdy, jak já můžu říct svým, jak se tady říká voličům, kteří přichází, my jsme sportovci, za uskupení sportovců, a oni říkají, tak co tam bude? Bude tam Nymburk nebo zařízení typu Nymburku, nebo tam vůbec to sportoviště nebude? Co tam bude? Já nejsem schopen jim odpovědět. Já jim jenom říkám, ano, už je utraceno 20 milionů korun. Teď dobře víme, že se tady všichni bavíme o dalších tématech. Sokolovna, letní kino, Polytechnické centrum, Červená zahrada, náměstí u finančního úřadu, školka, knihovna, cyklopark. Dámy a pánové, poprosil bych o reakci někoho z rady. Máme propočet, kolik ještě utratíme peněz v tomto volebním období, kolik nás budou stát náklady na provoz tady těchto zařízení. A prosím, nevnímejte to agresivně. Já chci jenom vědět, kolik to všechno bude stát a kdy se to zastaví a v jakém čase. A dokud tady tyto informace nebudeme mít, nezlobte se, ale nemůžeme tam podpořit tento návrh. Děkuju. Pan inženýr Pevný. Já teď opustím pozemek pana Zemana, vrátím se na zahradu bývalého Dvořáčkova mlýna. Mě jenom zajímá, když už je to náš majetek,
fungoval tam kemp. Podle smlouvy asi pan Dvořáček má do konce roku objekt opustit. Co s tímto objektem dále město zamýšlí, protože nepředpokládám, že příští rok se tam začne stavět cokoliv, sportovní hala nebo něco jiného, takže je tam pěkný, musím říct, autokem, byla by škoda ho neprovozovat. Je tam mlýn, který snad, to dá se říct, obsahuje 3 bytové jednotky. Bude majetek chátrat, či bude dále využíván? To by byl první dotaz. Snad budu se ptat paní starostko vás, možná předáte slovo někomu jinému. A potom z hlediska procesu vyjednávání města s majiteli pozemku. Taková jenom drobná poznámka. Minulý rok s panem Zemanem vyjednávala radou jmenovaná komise, byla jste to vy, paní starostko, pan doktor Kolínský, pan Švarcr. Pak byl donominován pan místostarosta Malach. Najednou s panem Zemanem začali, já v tom nevidím nic teda podezřelého, ale chtěl bych se zeptat, proč najednou začali vyjednávat úředníci městského úřadu. Nikde jsem se ani v zápisu z rady nedozvěděl, proč k této změně došlo. A dál už nic neříkám, to už by byla provokace. Děkuji. Takže paní magistro, prosím. Takže k prvnímu dotazu, co se týká dalšího provozu. Já se omlouvám, ale je tam technická. Pardon, přehlídla jsem, omlouvám se. Tak já v souladu s jednacím řádem vznáším námitku, protože dotaz číslo 1 nesouvisí s projednávaným bodem. Takže nechám hlasovat o této námitce. Usnesení bylo přijato. Já jenom možná technickou, nebyla vyzvána návrhová komise, aby něco předložila. Měla být vyzvána nebo neměla? Ne, je to podle jednacího řádu. Děkuji. Takže jsme v bodě diskuze k materiálu číslo 13. Ještě technická, pan Ošlejšek. Já se omlouvám, myslím si, že je to v pořádku. Já jsem jenom měl obavy ohledně hlasování o tom hlavním materiálu, vlastně budeme hlasovat nyní zřejmě. Ano, takže o tomto nemusíme hlasovat podle jednacího řádu, to znamená, jsme u bodu číslo 13 a jsme v bodě diskuze, to znamená do... Tak. Jeden dotaz, byl zpochybněný první dotaz a ten druhý dotaz. Takže když bych mohla říci v loňském roce, protože probíhalo výběrové řízení na vedoucí odboru, tak z tohoto důvodu vlastně probíhalo jednání na základě jmenování těchto členů vyjednávacího týmu. V současné době máme vedoucí odboru, která má na starosti majetkové věci, takže pro transparentnost vlastně jedná s těmito vlastníky přímo vedoucí odboru, případně s panem tajemníkem. Stačí tak? Pan doktor Kolínský. Dobré odpoledne. Já bych ještě doplnil odpověď paní starostky. Já osobně, mluvím za sebe, jsem po podání trestního oznámení a náznaků různých podezření na tuto skupinu odmítl se dál jako člen skupiny účastnit jednání a proto jsem požádal a souhlasil s tím, ať další jednání vede majetkový odbor. To ještě na doplnění. Takže jsme v bodě diskuze. Nikdo už není přihlášený, prosím návrhovou komisi. Návrhová komise předkládá návrh na usnesení pod body 1 až 3, tak jak je uvedeno v obdrženém materiálu.
Zahajuji hlasování. Usnesení bylo přijato. Bod číslo 14. Pod číslo 14 dostáváme se teď k bloku materiálů, které se týkají výkupu pozemku v lokalitě ke hřbitovu, kdy v návaznosti na připravovaný záměr města výstavby chodníků ke hřbitovu vlastně v pokračování v další etapy byla zahájena opětově jednání s vlastníky pozemků v této lokalitě. Bylo zpracováno geometrické zaměření potřebných pozemků, kdy tedy na základě tohoto zaměření bylo zjištěno, že některé pozemky potřebovat nebudeme a byli tedy osloveni vlastníci pozemků, které pro výstavbu chodníků potřebujeme. Jejich jmenovitý seznam je součástí materiálu s tím, že pro potřeby výkupu byl zpracován propočet soudním znalcem na cenu těchto pozemků a tak, jak je popsáno v materiálu a z důvodu v něm uvedených, navrhujeme vykupovat pozemky v této části po celé délce za 350 korun. Rada města i finanční výbor materiál, tak jak je předložen, doporučila a návrh na usnesení je součástí předkládaného materiálu. Otvírám diskuzi k tomuto materiálu. Zastupitelé se nehlásí, ale hlásí se pan Sušil. Já bych prosil, jestli by mě bylo odpovězeno, jestli leze už tedy po výkupu těchto pozemků ten chodník tam budovat, nebo ještě schází některé pozemky. V případě, že by ještě některé pozemky nebyly vykoupeny, tak bych chtěl jenom upozornit na to, že můžou být tyto peníze vynaloženy umrtveny, protože stejně ten chodník nelze postavit. Nebo zamýšlíte-li postavit na tom vykoupeném, pak vynechat kousek a zase postavit další část chodníku, nebo jak to míníte? Děkuji. Paní magistro, prosím. Takže tak, jak jsou předkládány ty výkupy a potom následně materiály, tak bychom měli mít vykoupenou celou linii toho chodníku mimo jeden pozemek, samozřejmě, ale bylo to konzultováno s odborem územního rozvoje, kdyby se tady tato věc dala zřejmě řešit stavebně technicky. Takže v současné době je ten stav takový, že máme i s pozemkovým fondem, který tam vlastní některé pozemky předjednáno, že ty souhlasy dostaneme. Takže myslím si, že určitě nepůjde o umrtvené finanční prostředky. Co to znamená? Já tomu nerozumím. Stavebně technicky vyřešit, že se postaví a bude se to přeskakovat, nebo jak ten část pozemku? Nevím přesně ještě konkrétně jak, ale je tam možnost prostě ten chodník třeba převést o kousek níž a pak se vrátit zase na ty pozemky. Nějakým takovým způsobem bychom se to pokusili vyřešit. Pokud samozřejmě my v těch jednáních neustáváme a může se stát, že se nám ještě podaří toho vlastníka stávajícího přímět k tomu, aby nám to prodal. A nebo půjdeme po etapách, tak jak jsme postupovali doteď, postavila se vlastně část, postaví se další část a pak se bude pokračovat. Stačí tak odpověď? Takže jsme v diskuzi k bodu číslo 14. Nikdo ze zastupitelů se nehlásí, prosím návrhovou komisi. Návrhová komise předkládá návrh na usnesení pod body 1 až 3, tak jak je uvedeno v materiálu. Zahajuji hlasování. Usnesení bylo přijato. Bod číslo 15. Takže další materiál týkající se záměru výstavby chodníku ke hřbitovu, je to záměr směny s panem
Nedomou, který vlastní pozemek parcela číslo 4415/100 v dotčené lokalitě Keřbitovu, kdy tedy dotčená výměra pozemku činí 18 metrů, souhlasí se stavbou chodníku na tomto pozemku, avšak chce tuto věc řešit formou směny pozemku, tak, jak je popsáno v materiálu. Materiál, tak, jak byl předložen, byl doporučen Radou města i finančním výborem ke schválení. Otvírám diskuzi k tomuto materiálu. Nikdo se nehlásí, já jenom bych chtěla do zápisu uvést, že zde můžu být ve střetu. To znamená podjatost. Děkuju. Takže pokud se nikdo nehlásí, prosím návrhovou komisi. Návrhová komise předkládá návrh na usnesení pod body 1 až 5, tak jak je uvedeno v materiálu. Zahajuji hlasování. Usnesení bylo přijato, bod číslo 16. Opět záměr směny pozemků v dotčené lokalitě, tentokrát se společností Adonis JLPM AS, kdy tedy bylo jednáno s vlastníkem pozemku společnosti JLPM AS, parcela číslo 4415/108 v KU Boskovice, který požaduje směnu za část pozemku o shodné výměře v lokalitě na Horce, což je pozemek, který bezprostředně přiléhá k nemovitostem ve vlastnictví pana Josefa Hladváčka, ředitele, statutárního ředitele této společnosti. Materiál, tak jak je předložen, byl doporučen ke schválení Radou města i finančním výborem. Otvírám diskuzi k tomuto materiálu. Pan inženýr Pevný. Budu hlasovat pro tento materiál, s tím nemám problém, ale když tu vidím, možná je to z důvodu nějaké dopravní obslužnosti sousedních pozemků, ten tvar na té mapce, proč tam vlevo zůstává, proč to červený není nějak dotaženo, až k... takovej tvar. Ten čtvereček, ano. S dovolením, ten tam zůstává. Toho důvodu, že my v současné době vedeme s panem Hlaváčkem ještě další jednání o směně pozemku, zatím v pracovní verzi, kdy chceme vypořádávat pozemky u lesnic k cesty vedoucí do lokality Klipníkům, kde vlastní také část pozemku, takže vlastně a zase trvá na směně, takže v případě, že by souhlasil, že by bylo možné pokračovat v další majetkoprávní pořádání. Takže jsme v bodě diskuze. Má ještě někdo ze zastupitelů? Pokud ne, prosím návrhovou komisi. Návrhová komise předkládá návrh na usnesení pod body 1 až 5 dle materiálu. Zahajuji hlasování. Usnesení bylo přijato, bod číslo 17. Prodej podílu z pozemku pod bytovým domem. Jedná se o standardní materiál, který řeší vypořádání podílu pod bytovým domem. Tentokrát na základě žádosti pana Kali, který žádá o prodej podílu pod bytovým domem na ulici Otakara Kubína 2A. Přílohou materiálu je návrh kupní smlouvy a materiál, tak jak je předložen, byl doporučen Radou města i finančním výborem ke schválení. Otvírám diskuzi k tomuto materiálu. Nikdo se nehlásí, prosím návrhová komise. Se předkládá návrh na usnesení pod body 1 až 4, tak jak je. Omlouvám se, nevím. Zahajuji hlasování. Usnesení bylo přijato, bod číslo 18. Prodej podílu z pozemku, tentokrát pan Minks. Opět se jedná o prodej podílu
pozemku pod bytovým domem, tentokrát na ulici Komenského, pod bytovým domem na ulici Komenského 45. Materiál, tak jak je předložen, včetně návrhu kupní smlouvy, byl doporučen ke schválení radou města i finančním výborem. Záměr byl zveřejněn bez připomínek veřejnosti. Otvírám diskuzi. Nikdo se nehlásí, prosím návrhová komise. Návrhová komise předkládá návrh na usnesení pod body 1 až 4, jak je uvedeno v materiálu. Zahajuji hlasování. Usnesení bylo přijato, bod číslo 19. Opět prodej podílu pod bytovým domem. Na základě žádosti manželů Šafářových předkládáme prodej podílu pod bytovým domem, tentokrát na ulici Komenského 10. Materiál, tak jak je předložen, včetně návrhu kupní smlouvy, byl doporučen ke schválení radou města i finančním výborem. Záměr byl zveřejněn bez připomínek. Otvírám diskuzi k tomuto materiálu. Nikdo se nehlásí, prosím návrhová komise. Návrhová komise předkládá návrh na usnesení pod body 1 až 4 dle materiálu. Zahajuji hlasování. Usnesení bylo přijato, prosím dál. Návrh kupní smlouvy manželé Kilcer. Zastupitelstvo města schválilo na 9. zasedání dne 19.4.2016 záměr prodeje části pozemku parcela číslo 47/1 v katastrálním území Vratíkov za cenu 350 Kč za metr čtvereční. Mezidomí požádala žadatelka paní Kilcer, zda by mohl být ve smlouvě uveden i jako kupující i její manžel, který je spoluvlastníkem přilehlých nemovitostí. Záměr prodeje byl zveřejněn na úřední desce bez připomínek a návrh kupní smlouvy spolu s materiálem byl doporučen ke schválení radou města i finančním výborem. Otvírám diskuzi k tomuto materiálu. Kdo se nehlásí, prosím návrhová komise. Návrhová komise předkládá návrh na usnesení pod body 1 až 3 dle materiálu. Zahajuji hlasování. Takže můžeme dál. Usnesení bylo přijato. Opět návrh kupní smlouvy, tentokrát pan Macháček. Zastupitelstvo města schválilo na svém 10. zasedání dne 21.6.2016 záměr prodeje části pozemku parcela číslo 4268/3 do vlastnictví pana Macháčka. Záměr byl zveřejněn bez připomínek veřejnosti a rada města a finanční výbor materiál včetně návrhu kupní smlouvy doporučilo ke schválení. Otvírám diskuzi k tomuto materiálu. Nikdo se nehlásí. Prosím návrhová komise. Návrhová komise předkládá návrh na usnesení pod body 1 až 3 dle materiálu. Zahajuji hlasování. Usnesení bylo přijato. Bod číslo 22. Tentokrát návrh směnné smlouvy se společností Láník SRO. Záměr této směny bylo schváleno zastupitelstvem města na 18. zasedání dne 27.4.2009 s tím, že vlastně v mezidobí nebylo možné směnnou smlouvu předložit, protože na pozemcích pana Láníka vázlo zástavní právo. To se podařilo vymazat až koncem loňského roku. V mezidobí se pan Láník, fyzická osoba podnikající, transformovala nebo změnila na společnost s ručením omezeným. Takže nyní předkládáme návrh směnné smlouvy v souladu se schváleným záměrem, ale se společností Láník SRO. Záměr směny byl zveřejněn na úřední desce bez připomínek. Návrh smlouvy a i materiál byl doporučen radou města i finančním výborem ke schválení. Otvírám diskuzi k tomuto materiálu.
Kdo se nehlásí, prosím návrhová komise. Návrhová komise předkládá návrh na usnesení pod body 1 až 3 dle materiálu. Zahajuji hlasování. Usnesení bylo přijato, bod číslo 23. Návrh smlouvy o bezúplatném převodu pozemku z České republiky Úřad pro zastupování státu. Zastupitelstvo město schválilo na třetím zasedání dne 17.2.2015 bezúplatné nabytí pozemku parcela číslo 1428 ostatní komunikace a pozemku parcela číslo 18/10/1 ostatní komunikace. Nyní se tedy podařilo s ÚZSVM dojednat obsah smluv o bezúplatném převodu, které jsou předkládány zastupitelstvu města ke schválení. Materiál doporučila ke schválení jak Rada města, tak finanční výbor. Otvírám diskuzi k tomuto materiálu. Nikdo se nehlásí, prosím návrhová komise. Návrhová komise předkládá návrh na usnesení pod body 1 až 3 dle materiálu. Zahajuji hlasování. Usnesení bylo přijato. Bod číslo 24. Bod číslo 24. Majetkoprávní vypořádání pozemků Povodí Moravy, státní podnik. Povodí Moravy předložilo žádost o majetkoprávní vypořádání pozemků, které souvisejí s vodním dílem Boskovice, jehož správcem je Povodí Moravy. Jedná se o pozemky, které budou přímo dotčeny rozsáhlou rekonstrukcí tohoto vodního díla. Specifikace podrobná pozemku je uvedena v materiálu. Majetkoprávní vypořádání se doporučuje mimo převod pozemku parcela číslo 4516/14, která představuje část lesní cesty, která bezprostředně navazuje na korunu hráze a je přímým přístupem pro pěší a pro cyklisty. V tomto případě je předjednáno, že pokud zastupitelstvo neschválí prodej tohoto pozemku, bude po realizaci díla ošetřeno věcným břemenem. Materiál, tak jak je předkládán, doporučila ke schválení Rada města i finanční výbor. Otvírám diskuzi k tomuto materiálu. Nikdo se nehlásí, prosím návrhová komise. Návrhová komise předkládá návrh na usnesení pod body 1 až 7 dle materiálu. Zahajuji hlasování. Usnesení bylo přijato. Děkuji, paní vedoucí. Jsme bodě číslo 25, minimální síť sociálních služeb okresu Blansko pro rok 2017. Dobrý den, pod bodem číslo 25 je předkládán návrh minimální sítě sociálních služeb okresu Blansko pro rok 2017. Materiál byl projednán v komisi pro sociální péči a pro rodinnou politiku 29.8.2016. v Radě města i ve finančním výboru 14.9.2016. Součástí materiálu je i strategie spolufinancování obcemi v ORP Boskovice. Takže otvírám diskuzi k tomuto materiálu. Nikdo se nehlásí, prosím návrhová komise. Návrhová komise předkládá návrh na usnesení pod body 1 až 6 dle materiálu. Zahajuji hlasování. Usnesení bylo přijato, bod číslo 26. Pod bodem číslo 26 je předkládán v návaznosti na střednědobý plán rozvoje sociálních služeb v ORP Boskovice pro období 2015 až 2017. Akční plán rozvoje sociálních služeb ORP Boskovice pro rok 2017. Materiál byl projednán v komisi pro sociální péči a pro rodinnou politiku i v Radě města s doporučujícím stanoviskem. Otvírám diskuzi k tomuto materiálu.
Nikdo se nehlásí, prosím, návrhová komise. Návrhová komise předkládá návrh na usnesení pod body 1 až 2 dle návrhu materiálu. Zahajuji hlasování. Usnesení bylo přijato. Bod číslo 27. Pod bodem číslo 27 je předkládána podpora v oblasti sociálních služeb pro rok 2017. Konkrétně se jedná o metodiku pro přiznání finanční podpory z rozpočtu města Boskovice pro rok 2017, která je předkládána v souladu s pravidly Jihomoravského kraje. A současně je předkládán program dotační pro oblast sociálních služeb s tím, že objem finančních prostředků bude vycházet ze schváleného rozpočtu pro rok 2017. Materiál byl projednán v Komisi pro rodinnou politiku a sociální péči 29.8. V Radě města i ve finančním výboru 14.9.2016 s doporučujícím stanoviskem. Otvírám diskuzi k tomuto materiálu. Nikdo se nehlásí, prosím, návrhová komise. Návrhová komise předkládá návrh na usnesení pod body 1 až 4 dle materiálu. Zahajuji hlasování. Usnesení bylo přijato, bod číslo 26. Pardon, 28. Pod bodem číslo 28 je předkládán materiál, který se týká dofinancování sociálních služeb na území města Boskovice. Oblastní Charita Blansko z dne 29.8.2016 podala žádost na dofinancování. Konkrétně se jedná o sociální služby Azylový dům, Centrum pro Boskovice, týdenní stacionář Betany Boskovice a Centrum denních služeb Emanuel Boskovice. Celková částka uvedená v žádosti činí 225 000 Kč. Materiál byl projednán v Komisi pro rodinnou politiku a sociální péči 29.8.2016 v Radě města a ve finančním výboru 14.9.2016 s doporučujícím stanoviskem ke schválení. S ohledem na to, že částka, která je požadovaná, je k dispozici v oddíle 43 sociální péče, pouze v rámci rozpočtového opatření je navrhován přesun ve vyšší částky 14 000 Kč mezi položkami spolufinancování sítě prevence a mezi položkou služby sociální péče, tak jsou tyto finanční prostředky k dispozici. Otvírám diskuzi k tomuto materiálu. Nikdo není přihlášen, prosím, návrhová komise. Návrhová komise předkládá návrh na usnesení pod body 1 až 6 dle materiálu. Zahajuji hlasování. Usnesení bylo přijato. Děkuji, paní vedoucí. Bod číslo 29, závěrečný účet svazku obcí za rok 2015. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Máte před sebou materiál, který zastupitelstvo projednává každoročně. Jedná se o závěrečné účty svazku obcí, v nich jsou Boskovice členem. Jedná se o svazek obcí Boskovicko, svazek vodovodu a kanalizací a svazek obcí pro výstavbu rychlostní komunikace R43. Vlastně s potěšením můžu konstatovat, že při přezkoumání všech tří svazků nebyly zjištěny chyby a nedostatky a následně závěrečné účty těchto svazků byly schváleny v orgánech svazku. Takže zastupitelstvu města Boskovice je tento materiál předkládán pouze informativně. Otvírám diskuzi k tomuto materiálu. Pan doktor Kolínský. Dovolte mi, abych přece jenom jako zastupitel, který zastupuje Boskovice ve svazku
vodovodů a kanalizací je řekl pár čísel ještě k závěrečnému účtu. Takže hospodaření svazku se řídilo rozpočtem na rok 2015 jako s vyrovnaným rozpočtem, dělá to necelých 400 milionů korun. Schválený rozpočet byl upraven v průběhu roku 4 rozpočtovými opatřeními. Pro vaši informaci, svazek hospodaří s infrastrukturním majetkem v celkové hodnotě 2 miliardy 360 milionů korun. Výsledek ročního hospodaření svazku, výsledek hospodaření před zdaněním činil 53 453 512 korun. Je třeba si uvědomit, že svazek splácí úvěry v celkové zůstatkové hodnotě přes 122 milionů korun a má poskytnutou půjčku ve výši 10 milionů 206 tisíc korun. V roce 2015 svazek obdržel dotace a investiční příspěvky ze strany od Jihomoravského kraje, operačního programu životního prostředí, fondu životního prostředí v celkové výši 225 milionů korun. Takže alespoň tolik, několik čísel k tomu závěrečnému účtu. Jinak nejzajímavější věc, co se děje v současné době ve svazku, je, že se projednává, připravuje se cena vodného a stočného pro rok 2017. Byl předložen předběžný návrh ze strany provozovatele a závěr bude přijat předsednictvem svazku v měsíci říjnu. Děkuju. Takže jsme v bodě číslo 29 v diskuzi. Má ještě někdo ze zastupitelů něco? Pokud ne, prosím návrhovou komisi. Návrhová komise předkládá návrh na usnesení. Za prvé, zastupitelstvo města bere na vědomí předložený materiál. Zahajuji hlasování. Usnesení bylo přijato. Bod číslo 30, prosím. Takže dalším projednávaným materiálem je rozpočtové opatření číslo 4, které máte předloženo včetně aktuálního plnění k 31.8. Takže v podstatě si můžete udělat pěkný obrázek o tom, jak jsou plněny daňové příjmy města. My v tomto rozpočtovém opatření navrhujeme navýšení na základě tohoto skutečného plnění a zásadní navýšení potom u daně z VHP a jiných technických herních zařízení. Co se týče nedaňových příjmů, navrhujeme navýšení o 46 tisíc na položce služby nebyty na základě vyúčtování služeb za rok 2015 a dále u nájmu z pozemku na základě nových nájemních smluv. Co se týče nájmu movitého a nemovitého majetku, opět navrhujeme navýšení o 190 tisíc. V komentáři máte popsáno, jakým způsobem k tomuto číslu vlastně jsme dospěli. 208 tisíc je přesunem z podnikatelské činnosti, jedná se o sloupy veřejného osvětlení na reklamu, 37 tisíc nové nájemní smlouvy a inflace a 55 tisíc je vlastně ukončení dvou nájemních smluv. Další navrhovaná změna. Přijaté pojistné náhrady zase navýšeno na základě skutečného plnění rozpočtu, věcná břemena totéž. V kapitálových příjmech navrhujeme navýšení u prodeje pozemku a nemovitostí o 155 tisíc a jedná se o navýšení na základě skutečného stavu a to drobné prodeje pozemku. U prodeje osobního automobilu navýšení o 1000 korun. Co se týče transferů, zase jsou upraveny na základě buď skutečnosti, nebo obdrženého rozhodnutí a asi zásadní úprava vlastně se týká boskovických stezek a sportparku Boskovice. Tady i na základě požadavku zastupitelů vlastně došlo k úpravě jak příjmové, tak ve výdajové části těchto dvou akcí. Takže boskovické stezky ve finále 3 miliony, jedná se o transfer z Jihomoravského kraje, sportpark Boskovice 1 973 000 transfer z MMR.
Další navrhovaná změna detektorkovou pro městskou policii 23 tisíc a hospodaření v lesích 110 tisíc. Rozpočet podnikatelské činnosti také dospěl změněný, protože zde vlastně u lesního hospodářství převádíme již těch zmiňovaných 110 tisíc a naopak nájmy movitého a nemovitého majetku upravujeme o 156 tisíc přesunem do hlavní činnosti a zase 52 tisíc nová nájemní smlouva. Takže máme příjmovou část rozpočtového opatření. Má někdo ze zastupitelů otázky k příjmové části? Není tomu tak, tak prosím výdajovou stránku. Takže co se týká výdajů, první navrhovaná změna v oddíle 10 hospodaření v lesích, je to vlastně transfer z Jihomoravského kraje. Oddíl 22 doprava, dopravní značení je navrhováno navýšit o 40 tisíc a vlastně víceméně to souvisí s přijatými pojistnými plněními. Co se týče čištění a opravy dešťových pustí, navrhujeme navýšení o 100 tisíc. Důvody zde máte uvedené, jedná se o poškozené pustě na ulici Božiny Němcové, Svatopluka Čecha Bílkova a nutné opravy dlážení chodníků v Mladkově. Další navrhovaná změna opravy městských chodníků a komunikací, zejména chodníků základní umělecké školy. Oprava polních a lesních cest, navrhováno navýšení o 29 tisíc a to přesunem. Kapitálové výdaje, navrhovaná změna u komunikace rodinné domy Rovná, navýšení o 150 tisíc, zase přesun z komunikace Janáčkova a z důvodu realizace pásových dešťových pustí. Projektová dokumentace a nové chodníky v Mladkově, zase navrhované navýšení o 200 tisíc přesunem z ulice Hybešova. Další navrhovaná změna o ulici Chruď-Chromská u spoluúčasti snížení na o 29 tisíc, komunikace Janáčková snížení o 150 tisíc a další navrhovaná změna ulice Hybešova snížení o 200 tisíc. U vodního hospodářství je pouze narovnání členského příspěvku svazku na základě skutečného počtu obyvatel. Další navrhovaná změna v oddíle 33 Mladkov, Zvonice, nová akce, která je realizována částečným přesunem z oprav osadních výborů a navýšení o 33 tisíc. A v kapitálových výdajích zásadní navýšení u klimatizace v zámeckém skleníku. Zase máte odůvodněno, je to z hlediska technicky náročnějšího řešení klimatizace a původní řešení nebude možné realizovat z důvodu vznešení námitky vlastníka panského domu. Oddíl 34, tělovýchovná a zájmová činnost, pouze přesun z běžných výdajů do kapitálových ve výši 70 tisíc. A tady, jak už jsem zmiňovala, vlastně boskovické stezky, náklad ve výši 4 milióny 723 je zkonstruován teda na základě dotačního titulu a předpokládaných nákladů. Sportpark potom 4 milióny 990, částečně přesunujeme z této akce vlastně pumptrackovou dráhu a komunikaci, které nebudou hrazeny z dotace. Takže vlastně toto jsou veškeré náklady na akci boskovické stezky, sportpark a pumptrackovou dráhu. Ještě v závěru samozřejmě, protože sportpark bude pronajímán, tak si budeme nárokovat DPH. Další přesun, již zmiňování dětské hřiště, ulice Bělská, 70 tisíc. Oddíl zdravotnictví. Tady jsou navrhovány přesuny v kapitálových výdajích, a to u polikliniky, rekonstrukce elektro, snížení o 750 tisíc a navrhujeme přesunout tyto finanční prostředky na novou akci rekonstrukce komínů, bojlerů a výměníků. Tato akce by měla stát 1 550 000 a je ji nutno realizovat na základě revizní zprávy a havarijního stavu. Takže já bych zastavila paní inženýrku, vidím přihlášeného pana inženýra Dohnálka. Já bych se chtěl zeptat, těch minus 750 tisíc, ta poliklinika rekonstrukce elektro, to znamená, že to bude o 750 tisíc levnější, nebo se to nebude dělat, nebo jako ten důvod přesunu a to jaksi odebrání z 3,5 milionu na 2 miliony 750.
Takže bych poprosila pana inženýra Zouhara. Takže na základě úpravy projektu došlo a pak výběrového řízení došlo vlastně k tomu, že byla stanovená konečná cena a tam se zjistilo, že je podstatně nižší, než původně byla předpokládaná. Takže to bude ošetřeno kompletně, co se týká elektriky. Stačí? Tak. Takže můžeme pokračovat? Můžeme pokračovat oddílem 36. Mám zde navrhované změny u položky oprava byty, snížení o 250 tisíc a přesunem této částky na rekonstrukci budovy na Masarykově náměstí. Opravy osadní výbory, snížení o 33 tisíc a přesun na zvonici v Mladkově. Oprava nebyty totéž, částka 250 tisíc navrhujeme přesunout na rekonstrukci ATOSu. Daně a poplatky, snížení o 200 tisíc a přesun na studie a projektové dokumentace. Oprava laviček pod oborou na základě skutečnosti, snížení o 30 tisíc a přesun do oddílu 37. Příspěvky společenství vlastníků, nebyty navýšení na základě vyúčtování služeb za rok 2015 o 8 tisíc. Tady jsou ty studie a projektové dokumentace, navýšení o 200 tisíc. A osadní výbor Bačo, výměna oken, tato akce je snížena o 208 tisíc a na základě výběrového řízení rozdělena na dvě akce. Takže vlastně přesun této částky na novou akci osadní výbor oprava stropu. Dále potom ještě oprava zdí areálu hřbitova 450 tisíc. Já bych vás zastavila, hlásí se pan inženýr Dohnálek. Já jsem se chtěla zeptat těm opravám bytů a nebytů, to ponížení, to znamená ty byty a nebyty, tam není potřeba těch 250 tisíc každé položce, protože to moc dobře nerozumím, pokud na konci máme takové zůstatky, tak proč se nenechá ty opravy byty a nebyty, ta položka se stejné výši, a když je potřeba někde jinde, nevezme se. Protože moc tomu nerozumím, protože aspoň v minulosti se vždy hodně plakalo, že byty i nebyty nejsou v úplně ideálních stavech a že ty opravy jsou tam potřebné a nutné. Bych poprosila paní Šmerdovou. Takže co se týká těchto přesunů, takže vlastně při plánování toho rozpočtu jsme počítali, že bychom ten ATOS zrealizovali, takže jsme si už v těchto položkách určitou část prostředků vymezili a protože je to dům, kde máme jak byty, tak nebyty, tak v obou dvou těch položkách jsme tak nějak uvažovali o tom, že by se to z toho potom mohlo použít. Pokud se nám podaří zpracovat projekt, to se podařilo, takže teď to předkládáme jako samostatnou položku, ten ATOS. Pane inženýr Dohnálek. To znamená, když se rozpočtovalo, tak vy už jste věděli, že 500 000 tam máte schovaný pro strička příhodu a měli jste ho tam jenom tak, jako kdyby náhodou? Ne, to určitě ne. My jsme počítali, že ten ATOS chceme letos realizovat, takže jsme si tam tu rezervu na to dali, akorát jsme nevěděli, jestli to stihneme projekčně. A proč jste teda si ten ATOS tam nedali rovnou jinou položkou? Když si tam někde v uvozovkách schováváte 500 000, proč jste si ten ATOS nevyčlenili, když jste s ním počítali? Tak my jsme s tím počítali, že to uděláme právě v rámci opravy těch nebytů. Jako, ale teď se nám to jeví jako vhodnější prostě vyčlenit jako samostatnou položku, protože jsme počítali, že budeme realizovat výměnu oken a těch vstupů, ale při zpracování toho projektu ve spolupráci s odborem ORM jsme došli k závěru, že bude lepší tu akci rozšířit a udělat i rovnou tu vnější fasádu. Tím pádem se nám tam projektem do toho dostalo i to zateplení a ta fasáda, takže ta položka se podstatným způsobem navýšila. Takže teď jsme vlastně ty prostředky přesunuli na tu nově vytvořenou položku. Teď už se v tom stejně nevyznám, děkuji. Já kdybych ještě teda mohla doplnit kolegyni, tak jak říkala, bylo vlastně s touto opravou počítáno v běžných výdajích, pokud se rozpočtovala.
A jak paní Šmerdová řekla, tak ve finále se jedná o investiční akci, tudíž z logických důvodů jsou finanční prostředky vyčleněné původně na opravy, jak bytů, tak nebytů, přesunuty do investičních výdajů a je teda navrženo zařadit novou položku rekonstrukce budovy Masarykovo náměstí. Takže děkuji, můžeme pokračovat dál. Můžeme, takže my jsme vlastně skončili u těch přesunů a oprava zdi areálu hřbitova. Takže na řadě jsou kapitálové výdaje od dílu 36. Výkupy pozemku a nemovitosti navrhujeme navýšit o 150 tisíc o zmiňovaný vlastní chodník ke hřbitovu. Studie a projektové dokumentace, navýšení o 250 tisíc, jedná se o zpracování studia projektové dokumentace záliv, přechod a parkování Lidická a prostor za ulicí Švermová. Další návrh. Takže já bych se zastavila, pan inženýr Pevný. Já dotaz právě teď k této položce, zpracování hlukové studie 35 tisíc, nejde mě tak ani o ty peníze, ale tato hluková studie už je dávno hotová, už je použita pro zahájené územní řízení na dům polytechnické výchovy na ulici Bílkova, byla dokonce, jak mám informace, předložena i okresní hygienické stanici, tak trošku... Možná je to v souladu s těmi pravidly rozpočtovými, ale my už máme něco hotové a teď budeme schvalovat na to peníze? Už máme něco hotové, samozřejmě s úhradou faktury se čeká po schválení rozpočtového opatření. Pokud bylo rozpočtové opatření schváleno, nebylo, uhradila by se tato částka ze studií a projektových dokumentací. Považovali jsme za vhodné, pokud tady ta hluková studie souvisí s touto lokalitou, vlastně do rozpočtu to zařadit právě tímto způsobem. Dobře, no, polknu. Já ještě bych se vrátil asi o stránku zpět, to něco podobného mě napadá. Dětské hřiště ulice Bělská, tam jsem jel před týdnem na kolesi, je to v tom zeleném parčíku, je dětské hřiště hotové. Jestli je to ono na Bělské, jiné jsem tam neviděl a zase hřiště asi hotové a my teď schvalujeme na to finanční prostředky? Dívejte, zase vlastně je to návrh přesunu finančních prostředků, takže já teda předpokládám, že samozřejmě fakturováno možná bylo, uhrazeno nebylo, ale vlastně v podstatě v souladu s rozpočtovými pravidly je navrhován pouze přesun. Jinak finanční prostředky na tuto akci v rozpočtu jsou. Takže můžeme dál? Můžeme dál, takže asi zpracování hlukové studie. Pardon, nevidím přes tady pan Sušil. Já jenom, že chodník u LŠu je taky hotový a peníze vám tady nechávají schválit, ale to je stará bolest už z dřívějška, kdy vím, že už jednou i na můj podnět se rychle předělávala faktura, aby to bylo po tom zastupitelstvu datována faktura, takže to je stará bolest. Tady často se zastupitelům dávalo vždycky ke schválení věcí, které už byly hotové, takže i chodník u ZUŠ je hotový. Takže můžeme dál? Můžeme. Revitalizace bytového fondu, 2 miliony navrhujeme přesunout následujícím způsobem, 600 tisíc na rekonstrukci ústředního topení objektu u lázní, 300 tisíc na rekonstrukci střechy u smuteční síně, 1 100 000 na rekonstrukci budovy Masarykovo náměstí. Takže ta smuteční síň navýšení o 300 tisíc u té akce z důvodu zateplení štítu, rekonstrukce ústředního topení objektu u lázní 600 tisíc, zpracování žádost o dotaci Centrum polytechnické výchovy 145 tisíc a již zmiňovaná rekonstrukce budovy na Masarykově náměstí 1 600 000. Oddíl 37, ochrana životního prostředí, likvidace bioodpadu, navýšení o 100 tisíc na základě skutečné potřeby,
ostatní výdaje, projekty a posudky, navýšení o 30 tisíc na zpracování projektové dokumentace k dotaci se SFŽP na domácí kompostéry. Oddíl 43, příspěvek na výkon pěstounské péče, navýšen na základě rozhodnutí, jak už se tady paní kolegyně zmínila, v souladu se schváleným materiálem pouze přesun mezi dvěma položkami ve výši 14 tisíc. Další navrhovaná změna, oddíl 53, bezpečnost a veřejný pořádek, policie, provoz, snížení o 11 tisíc a přesun na akci Detektor kovu jako spoluúčast vlastně města na dotaci. Další navrhovaná změna v oddíle 61, a to pohonné hmoty a maziva, snížení o 50 tisíc a přesun na služby pošt. U této položky služby pošt navrhujeme zásadní navýšení, odůvodnění tam máte, jednak došlo ke zdražení poštovného a jednak tedy oproti roku 2015 došlo k zásadnímu nárůstu odeslaných dopisů o 3450 kusů a když počítáme průměrné náklady na dopis ve výši 56 korun, tak tady toto navýšení je nutné. Totéž u bankovních služeb navýšení o 30 tisíc, a to teda souvisí zase s nárůstem realizovaných poplatků přes bankovní terminály na pokladnách. Další navrhovaná změna, snížení programového vybavení o 270 tisíc a tady tuto úsporu navrhujeme přesunout jednak na služby pošt a jednak do kapitálových výdajů. Potom odškodnění újma na zdraví navýšení o 8 tisíc. A volby do zastupitelstev krajů a senátu jsme museli zařadit do výdajů, protože je budeme muset samozřejmě zafinancovat. Výdaje jsme nastavili na základě roku 2010, kdy probíhaly srovnatelné volby a samozřejmě skutečné výdaje si budeme následně nárokovat. Co se týká kapitálových výdajů, oddílu 61, navýšení 230 tisíc na nákup dalších tří svíčů pro síť. A to z toho důvodu, že vlastně od 5 kusů je možné využít množstevní slevy na nákup těch svíčů. A co se týká poslední úpravy navrhované v tomto oddílu, je nákup nového automobilu. Snižujeme o 96 tisíc z důvodu vlastně pozdějšího nákupu automobilu. Ještě změna navrhovaná v oddíle 63 finanční operace, jsou to vratky DPH, které právě souvisí se sportparkem a pumptrackovou dráhou. Takže pokud bylo rozpočtové opatření schváleno tak, jak je navrženo, zůstatek na konci roku na bankovních účtech by byl ve výši 40 790 000 korun. Takže děkuji za představení tohoto materiálu. Otvírám diskuzi. Pan Sušil. Já jedno poděkování a jeden dotaz. Především děkuji za staré občany města, že se dostalo do rozpočtu, nebo ještě letos se opraví zeď u hřbitova. Za to děkuji. A dotaz, trošku mě jaksi zarazilo, snižuje se počet obyvatel, že tam je minus tisícovka příspěvek pro něco je tam v rozpočtu příspěvek o tisícovku snížený podle počtu obyvatel, čili vyplývá mě z toho, že se počet občanů snižuje. Paní Močičková, myslím, by mohla vědět. Jako. Si myslím, že paní vedoucí taky určitě ví. Tak samozřejmě my vždycky dostaneme od svazku oznámení, kolik tento poplatek činí a na základě počtu obyvatel k určitému datu ten poplatek uhradíme. Takže. Čili snižuje se počet obyvatel, což je asi nepříznivá ano. Zpráva pro mě tedy, jakože vymíráme. Jako děkuji. Já si myslím, že ne, protože podle materiálu, který projednávala rada na svém jednání, je nárůst obyvatel, teď nevím, jestli je to více jak 50, nějak tak do té stovky. Nicméně v případě vašeho zájmu určitě paní Močičková vám tu informaci dá. Pan
Zastupitel Vlach? Já mám dva dotazy, já jsem si to nechal jako z jedné vody na čisto. Bylo tady zmíněno, že to zařízení pro cyklisty bude pronajato a že se odečteme DPAčko. Minule jsme tady řešili, že nevíme komu, už víme komu? Nebo je to zatím jenom takové, bude pronajato, ušetříme DPAčko? Odpoví paní místostarostka. Komu zatím nevíme, protože bude vypsáno výběrové řízení. Dobře. A druhá věc, dočetl jsem se tady, že budeme, že a pokud to vyjde, asi město bude rozdávat domácí kompostéry. Pochopil jsem to správně? Ano, ne rozdávat, ale má to samozřejmě pravidla. Už loni tato jedna výzva proběhla. My jsme to začali řešit začátkem roku. Čekali jsme, že výzva bude v březnu, posunula se až na tuto pozdější dobu, až na podzim. Změnila se trošku pravidla, musíme znova obeslat všechny, kdo měli zájem, aby doplnili do dotazníku výměry, jaké mají zahrady, a budeme podávat žádost. A bude to v jednotkách, nebo v desítkách, nebo ve stovkách? Já si myslím, že to bude ve stovkách, ale nevím, jestli paní vedoucí mě chce nějak doplnit. Myslím, že to je kolem v tom prvním kole bylo kolem 500 žadatelů. Já mi jenom to potvrzuji, bylo to tak, bylo to asi 450 lidí, co se ozvalo, že by měli zájem o domácí kompostér. Je možný, že teď tím, že posíláme znovu dotazníky, tak těch lidí se ozve víc. Čím více jich ozve, budeme mít větší výměru a můžeme vlastně získat více bodů pro to, aby nám dotaci přidělili. Dobře, já to jenom doplním, ty kompostéry zůstanou majetkem města. Nebude to jako ve vlastnictví toho občana. Čili zapůjčeno. Bude to zapůjčeno. Takže jsme u bodu číslo 30. Má někdo ještě do diskuze? Pokud ne, tak prosím návrhovou komisi. Návrhová komise předkládá návrh na usnesení pod body 1 a 2 dle materiálu. Zahajuji hlasování. Usnesení bylo přijato. Děkuji, paní vedoucí. Dále máte ve svých materiálech pod bodem číslo 31 zprávu o činnosti finančního výboru, dále pod bodem 32 informaci dopis obyvatel Vila Domy na Výsluní ze dne 17.6. a dostáváme se k bodu číslo 33, což jsou podněty a připomínky členů zastupitelstva města. Já nejprve, než něco podnítím, tak ještě k bodu 32, to chci poděkovat městu, že na základě mého podnětu na minulém zastupitelstvu svolalo jednání s developerem a následně teď je pozváno na 10.10. jednání se zástupci města, developera a šéfů nebo výboru společenství vlastníků. Takže situace tam, nebo řešení situace je v běhu. Nyní bych požádal asi paní vedoucí majetkového odboru, nebo obnovil ten svůj dotaz ohledně využití kempu a bývalého Dvořáčkova mlýna, jestli se uvažuje, nebo jak se uvažuje využít. Takže jak jste správně uvedl, pan Dvořáček by měl tyto nemovitosti vyklidit do konce tohoto roku s tím, že spolupracujeme úzce s panem ředitelem služeb Boskovice SRO, kdy tedy by v průběhu měsíce října mělo být svoláno jednání s panem Dvořáčkem a budeme vlastně řešit konkrétní záležitosti, musí se tam dořešit ještě vlastně to vybavení, ty movité věci, které nebyly předmětem toho převodu, a předpokládáme, že ten objekt, pokud budou mít služby zájem, tak by převzali a zřejmě
by se provozovalo toto zařízení prostřednictvím služeb, ale možná z těch jednání vzejdou ještě další náměty na zamyšlení, takže konkrétně zatím ještě ne. Představa je ta, že ten objekt by, pokud nebude nezbytně nutné, samozřejmě bylo dobré a bude to možné provozovat dál, aby to město třeba něco přinášelo. Co se týká těch bytů, tam se bude muset posoudit ten stavebně technický stav, rozsah případných investic a vzhledem k tomu, že se nám třeba teď rýsuje přijetí toho zákona o sociálním bydlení, možná pokud by nebyly další záměry s tím v nejbližší době, takže by se to dalo využít i k těmto účelům, anebo případně by to zase mohly využít služby pro své potřeby. Ale konkrétně zatím teda není zcela jasno, jak se to bude dál provozovat. Takže pan Opatřil. Já jenom krátce, já bych chtěl aspoň touto formou ocenit práci pracovníků odboru správy majetku, protože po letech konečně teď budeme mít chodník na hřbitov a to si myslím, že je potřeba vyzdvihnout. Potom bych měl jeden námět v souvislosti s řešením dopravní situace teda do Podhradí zvážit otevření takzvané královské cesty s ohledem na bezpečnější přístup tedy o obyvatel do prostoru do Podhradí a do Červené zahrady. Pokud se týká námětů, já jsem doporučoval bych, aby pokud tady zazní nějaký námět, jestli teda na dalším zastupitelstvu aspoň po nějakým posouzení se nemělo říct, ano, zodpovíme za půl roku, za rok, za dva. Já jsem zde dával námět na otevření zámeckého parku. Já nějaké informace mám, ale protože to tady zazní oficiálně, tak bych doporučoval, aby i třeba příště zazněla nějaká oficiální informace. A za poslední bych vás, no vlastně muže bych chtěl pozvat tělovýchovná jednota Rytmus. Bude od listopadu otvírat kurz cvičení pro muže, tak bych chtěl všechny chlapy pozvat do tělocvičny na zelené škole. Děkuji. Takže děkujeme za podněty. Pan inženýr Pevný. Zatím opět dotaz na paní místostarostku. Ulice Havlíčkova v majetku bývalé učiliště má Jihomoravský kraj. Před rokem mám před sebou otevřen region Presno. Prostě v místním tisku se sdělovalo, že je tam zájem z tohoto bývalého učiliště udělat komunitní bydlení. Chtěl bych se zeptat, jak se to za rok tento stav posunul, protože paní místostarostka to má tak nějak odpovídala. A důležité, jestli se ví, kdo tam bude případné byty obsazovat, jestli do toho bude moct mluvit město, protože je to krajský objekt, a pro koho to bude. Já tady v těch novinách čtu jako mající problémy s bydlením, ale jestli už víme, jestli nám náhodou z Brna by sem nestěhovali nějaké problémové občany. Čili v jakém stavu je to k dnešnímu dní a jestli již víme, kdo tam by bydlel. Děkuji. Mám informace tak 14 dní, 3 týdny staré, takže je, nebo zpracovává se projektová dokumentace. Ptala jsem se, jestli bude zařazen do investic nějaká částka, jestli bude zařazen na příští rok. To mě nebyli úředníci schopni tedy odpovědět, ale počítá se s tím jistě v následujícím období. Pokud jsem měla možnost se zeptat, kdo bude provozovat, tak to zůstává opravdu v gesci zatím, tedy v těch úvahách Jihomoravského kraje.
a nemám jako obavy, že by se tady do těchto bytů stěhoval někdo mimo náš region. Myslím si, že to obsadí naši občané. Takže odpověď paní místostarostky, jestli vám to tak stačí. Teďka pan zastupitel Božek. Děkuji za slovo. Já tam chci odpovídat na tu otázku toho spodního parku zámku. Můžu přiznat, asi to mohl říct i minule, že my už vedeme jako neformální, řeknu to, jednání ohledně toho, jak by to mohlo vypadat, nebo co je potřeba k tomu, aby jsme otevřeli ten spodní park. Ano, a já jsem navrhl už, že moje rodina by měla zájem o to otevřít ten spodní park pro veřejnost. Určitě tam musí jako se podniknout nějaké kroky, to znamená obnovovat zeleň, a dělat nějaké zemní úpravy a tak dále, rozdělit areály mezi hotelem a parkem a provozní řád, jak bychom to viděli. Ale to není jen tak úplně jednoduchý, protože to se jenom netýká toho parku. My musíme už jako s městem jednat ohledně, projekteme toho celého horního kopec, jak to bude vypadat, co ty stezky tam. Tam musíme přivzat jako i klub českých turistů, co potom, protože já vím, že jsme měli jednání s panem místostarostem ohledně nějaké lávky rozbité v Pilském údolí tam, které lidi používají. My jsme to opravili a zase to není něco, které my jsme tam dali, jiní lidi to tam dávají. Je to takový těžký, protože to se skloubí jako soukromý majetek s veřejným prostředí, jako že není to tak jednoduchý, tam se nejsou, musíme odpovědět na otázky, kdo za co opovídá, kdo za co může, jako co opravuje, kdo tam bude budovat, kdo vlastní, jako imobiliář atd. Tak to nebude otázka dní, to nebude otázka měsíců. Já bych doufal, že do příštího roku na jaře třeba můžeme mít tuto otázku sformulovanou a z budoucí plánu, jak by to proběhlo. Nečekám, že my jako rodina budeme připraveni to otevřít dle našeho představy příští rok, možná neformálně, de facto, nechci to říkat na veřejnost, ale je, protože my máme tu bránu, to parkoviště otevřenou, lidi to využívají, ten park, a tam jdou turisti, my se tomu nebráníme a využívají i ten, protože tam vzadu de facto můj soukromý hřiště pro moje děti, lidi to využívají, my to nebráníme se k tomu, ale náš záměr je, aby se to bylo otevřeno. My vnímáme, že tady v centru města tady chybí ten park pro širokou veřejnost i pro ty turisty a rádi to využívají. A myslím, že aby to, ten park byl otevřený s tím předním parkem, zadním parkem, byl všechny propojený, i včetně tím zahradou, úplně do lesoparku, by to mělo být do budoucna. A jak říkám, to není jako tak jednoduchý. Fakticky tady se musí jako pevně dát na papír, na černobílým, kdo za co odpovídá, jak ten provoz by mohl fungovat, aby to bylo spokojenost všem. Děkuji za informace. Paní inženýrka Vítková už panu inženýru Pevnému odpověděla, takže jsme v bodě podněty a připomínky členů zastupitelstva. Pan inženýr Dohnálek. Já využiji toho, že je tady pan jednatel nemocnice, že dneska teda nemá jednání na VZP, jak jsme byli informováni v několika minulých zastupitelstv. A já bych se chtěl zeptat, spíš si nechat ověřit, nebo nechat si od fundovaného člověka dát odpověď na, já neříkám, že fámy, ale pan jednatel ví, že jsem si přes pana tajemníka vyžádal hospodářské výsledky po jednotlivých měsících za první pololetí. Já jakožto ekonom ve výslužbě v těch se možná ještě trošku vyznám. Ty tady nebudu teďka komentovat. Víme, že jako, nebo asi se ví, že hospodářský výsledek k pololetí je zhruba 3 miliony korun. Ale protože nemocnice a Boskovická nemocnice Boskovice mi hýbala, hýbe a asi bude hýbat, dokud, řekněme, tady bude, tak se chci zeptat, jaká je pravda, nebo jestli je pravda, co se říká, že prostě v tuto chvíli nákladovo spíš výkonnost nemocnice spíš klesá. Naproti tomu klesá výkonnost, ale náklady neklesají, ty mají spíš rostoucí tendenci. A potom především ta personální oblast, protože zase podle těch tantamů nebo těch informací sester se nedostává, lékařů také není nazbyt a víme o odděleních, ví se o odděleních, kde je jich
akutní nedostatek. Takže a potom možná budou další dotazy, jestli mě na toto aspoň v základu a v úvodu mohl pan jednatel odpovědět. Ano, obecně to, co jste říkal z té první části, tak tam si myslím, že za ten půl rok dochází k té určité diskrepanci, to, jak vy jste to formuloval, ale přichází do toho prázdniny, přijde do toho druhý, respektive druhá část roku, neboli já osobně, respektive tedy i management nemocnice to nevnímá zatím jako nějakou, řekněme, katastrofu, ale bereme to na vědomí a musíme podle toho s jednotlivými, řekněme, primariáty, odděleními, kterých se to týká, jednat. To je jedna věc. Druhá věc, co se týká personálu, my všichni, předpokládám, víme, tak jak se pohybujeme jednak v tomto prostředí, jednak sledujeme internet, tisk a podobně, že ta problematika je celostátní, není to jenom problém nemocnice Boskovice, což není bráno, prosím, jako výmluva, ale jako konstatování faktu. Co se týče nedostatku sester, tak ty se objevily především v oblasti interního oddělení, což jsme řešili tím, že bylo přibráno více zaměstnanců nižšího zdravotnického personálu tak, aby ty sestry, které tam jsou, nebyly přetěžovány a bylo jim jako obrazně uleveno od toho spodu. A teď se přiznám, co bylo ta třetí otázka? No ještě k těm lékařům, myslím tím, že kteří odešli, na odchodu jsou, čili jak toto se míní řešit. A já vám teda děkuji ještě na začátku jenom za odpověď, že jako v tom smyslu, že věřím, že tomu tak bude, že opravdu říkat, ono je to všude, nás nezachrání a mě teďka nejde o žádné jiné nemocnice, mě jde o Boskovickou nemocnici, takže spíš jaké plánujete, nebo jestli je výhled, že ten stav lékařů bude doplněn, nebo prostě jaké jsou vize managementu a co se v tom dá očekávat, protože jaksi nemocnice bez lékařů je krásná věc, může být stokrát zateplená, může mít novou elektriku, ale není to úplně ono, když tam nebudou lékaři. Já s váma 100% souhlasím, že důležitější než zateplená nemocnice nebo její betonové přístavby je důležitý personál, který tam pracuje. Co se týče získávání lékařů, tak proto děláme jednak to, co se udělat dá ve smyslu inzerce. Po zdravotnických časopisech sledujeme a dáváme tuto problematiku na internet a mimo to sázíme hodně na osobní kontakty. Já sám jsem absolvoval za těch 9 měsíců, které jsem tady v Boskovicích, minimálně 20 až 30 schůzek s přednosty klinik v Brně, oborů, které jsou, řekněme, ty nejhůře postižené, jako je třeba ta chirurgie a podobně, a jsou rozjednána jednání, která některá pevně věřím, že budou dotažena dokonce pozitivně, u některých se samozřejmě může stát. Těch důvodů je, které vede k tomu, že třeba jsou lékaři, kteří přislíbí příchod do nemocnice už víceméně tak, jako jsou rozhodnutí, a pak to změní. Těch důvodů je více a je to vždycky o osobním jednání v těchto případech a to je asi moje odpověď. Ano, pan Inžen. Já se omlouvám panu kolegu Klímovi, já jenom pak už do toho nepolezu. Já s vámi, pane jednateli, souhlasím, ale jako jednání jsou pěkná věc, ale tady je důležitý výsledek. Že jo? A můj poslední dotaz k nemocnici v tuto chvíli, v tom, jak jste říkal, že se mnou souhlasíte, že je důležité, aby tam byli lékaři, sestry a to všechno, tak se přiznám, že mě trošku, jestli mi to mrzí, nemrzí, ale překvapilo mě, když jsem si v zápise z rady přečetl, že jestli teda máme tyto problémy a řekněme, každá koruna i pro tyto zdravotníky je žádoucí, takže si nemocnice nechává zpracovat něco jako výhled a strategii za cca 520 000 korun.
Nevím, jestli to v nemocnici tak strašně pomůže, jestli by tyto peníze raději nepomohly právě tomuto personálu. Já bych to rozdělil na dvě věci. Za prvé, nemocnice za dobu mého nástupu zvedla lékařům platy, vy asi předpokládám, že víte ty pojmy L1, L2, takže lékaři, kteří měli za předchozího vedení L1 nástup 18 500, tak mají v současné době nástupní plat 25 000 korun a L2 27 000 až 30 podle toho, jak pracují. Neboli myslím si, že díl peněz, které nemocnice získává, tak využila velmi, řekněme v tomto případě, pro tu stabilizaci efektivně, to je jeden díl. Na tu druhou otázku, v tom se zcela neshodneme. Já se, když jsem se díval do minulosti nemocnice, tak její, řekněme, rozvoj probíhal systémem, tady teď jedny dveře zazdíme a vedle druhé vykopeme, a když se nám někde uvolní místo, tak tam zase něco posuneme. Já jsem zvyklý pracovat koncepčně a myslím si, že nemocnice v současné době i uvolněním některých prostor, které teď vznikají tím přesunem ára a podobně, což už probíhá od loňského roku a teď se to blíží do finále, prostě potřebuje vědět v příštích letech, kde co bude. Neznamená to, že to tam budeme budovat zítra. Pan doktor Klíma. Dobrý podvečer, já jenom dotaz takový specifický. Zajímala by mě problematika ohledně denzitometru, který jsme řešili na dozorčí radě. A já jsem se následně z materiálu z rady města dozvěděl, že kupní smlouva, pokud jsem dobře pochopil ten materiál, již na pořízení tohoto přístroje byla podepsána. Ano. Přičemž jste se nám na dozorčí radě k tomu, nebo jste opomenul nám toto sdělit, protože jsme řešili, jistě si na to vzpomínáte, problematiku, řekněme, využití přístroje, následné péče o pacienty, zdali vůbec, kde a jakýsi business plán, jestli máte zpracován. Tak pokud byla podepsána a přístroj se pořídil, tak by mě právě zajímalo, pokud to není obchodní tajemství, za cenu, za jakou byl pořízen, a zdali máte tedy zpracován business plán na využití tohoto přístroje v případě, že máte podepsanou smlouvu s pojišťovnami, tak předpokládám, že je ten business plán daný. V případě, že nemáte podepsanou smlouvu s pojišťovnami, tak co pro to děláte a co bude s přístrojem v případě, že tato smlouva zatím podepsána není? Děkuju. Přístroj bude uveden do provozu od 1. října. Je s ním smlouva v rámci radiologického oddělení, to znamená postup je ten, že pacient se žádankou přijde na kokýnku na rentgenu, o tam bude odeslán na vyšetření. Vyhodnocení prvních třech měsíců jako zkušebního provozu bude procházet přes lékaře, kteří budou moct tyto léky předepisovat, které jsou vázané s pojišťovnou, to znamená ortopedie, gynekologie, endokrinologie. A v této době máme domluvené jednání teď na pojišťovně, na, jestli se nepletu, příští úterý, kde bude ten základní plán, samozřejmě s pojišťovnou už je podepsaný, a kde budeme dále diskutovat o tom, v jakém režimu s tímto přístrojem budeme pracovat. Takže stačí, pane doktore, odpověď. Je tam znova pan inženýr Dohnálek, takže, dobře, takže děkujeme a dotaz má pan inženýr Mazáč. Tak já mám dva dotazy, ale přece jedno první dotaz tady, nebo dotaz do vysvětlení na pana jednatele, který teďka odpověděl. Pane jednateli, já myslím, že by bylo docela férové říct, vy jste použil termín, že jste schopen pracovat koncepčně a ne jak bylo za minulého vedení, zazdění dveří a podobně. Dovolte, abych vám řekl, že přesun ára byl už plánován, myslím, za minulého vedení a navazuje to na jakousi koncepci, na kterou jsme byli zvyklí a kterou jsme i jako bývalí radní dostali. A druhá věc, možná by bylo férové taky říct, že plánování zvýšení platů lékařů bylo také za minulého vedení a myslím si, že by bylo docela férové říct, že to jsou věci, které byly ještě před vaším nástupem.
Já bych samozřejmě byl nerad, aby vznikl nějaký dojem, že před mým nástupem tady jaksi byl nějaký chaos a nic nefungovalo. To, pokud to tak bylo pochopeno, tak se za to omlouvám, to jsem v žádném případě tímto nemyslel. Jaké byly plánované nebo nebyly plánované výše platu, nevím, protože když jsem do nemocnice nastoupil, projednávalo se to s ekonomickým a osobním oddělením, tak nikde žádný zápis na toto téma nebyl, že by se od ledna zvedly platy o tolik, od března o tolik a podobně. Naopak byla tam tendence co nejvíce ty platy držet na co nejnižší úrovni. A ten druhý dotaz, to je stejné, to, co jsem říkal, já netvrdím, že nemocnice neměla nějakou koncepci nebo plán, já bych se tady na tomto fóru velmi nerad pouštěl do této diskuze, protože bychom se možná dostali na problematiku, která může souviset i s tím, že někteří lékaři a personál je v současné době se stavem v nemocnici nespokojený. Dobře, děkuju, to bylo. A pak mám druhý námět, moc bych se přimlouval za to, jestli by šla zlepšit, řeknu, úklid města. Vím, že máme, jestli se nemýlím, že město má klidový stroj. Nevím, málo ho vydávám, nebo vůbec jsem ho neviděl, ale přečeno i z mého okolí málo lidí vnímá nasazení stroje, tak jestli by šlo možná zlepšit a trošku se zamyslet nad zlepšení úklidu města. Děkuju. Takže jsme v bodě 33, podněty a připomínky, pan inženýr Pevný. Já navážu na pana kolegu s tím úklidem, já bych spíš měl námět. Ulice 17. listopadu máme pěkně teď opravený finanční úřad a prostor před tímto finančním úřadem, je to zase jakési takové druhé autobusové nádraží ve městě, jestli by to šlo nějak lépe stvárnit. Momentálně jsou tam dvě, musím říct, odrbané lavečky. Ta zastávka přístřešek také tomu nedělá zrovna ten nejlepší vzhled, takže celý tento prostor nějak lépe stvárnit. To je takový podnět. A teď bych měl zase ještě, to už asi bude poslední dotaz. Já bych se vrátil na ulici Bílkovu. Jak jsem tu řekl, ano, vím, probíhá, to bylo oznámeno stavebním úřadem zahájení územního řízení na stavbu polifunkčního domu. Chtěl bych se zeptat, kolik tato stavba, už asi se tím pádem bude vědět, kolik je rozpočet na tuto stavbu a dále, protože se žádá o dotace další využití. Vím, že už tento stav se propíral v minulosti, že v momentě, kdy bude stavba z dotačních prostředků, tak bude asi snad možno využívat jenom školou a pro veřejnost nic. Má tam být jakýsi prostor s jezírkem, oddechová zóna a v minulosti na to byly i dotazy občanů ze sídliště pod Oborou, jestli tam budou moct tento prostor využívat. Já mám obavy, jak jsem se tak různě doslechl, že ne, když je to z dotačního titulu, ale chtěl bych to prostě od kompetentních z města slyšet, čili kolik ta stavba bude stát, zda bude moct být využívána jenom školou. A další dotaz souvisí to s tou hlukovou studií. Myslím si, že ta byla dělaná z toho důvodu, že v této lokalitě má být ten malý, jak to nazvu, venkovní amfiteátr, jestli i s tímto amfiteátrem se tam počítá. Čili tři dotazy. Za kolik využití a zda tam bude amfiteátr. Děkuji. Takže co se týká investice, to odpoví určitě pan inženýr Zouhar, protože ten komunikuje s projektanty. Důležité je vnímat tady tento projekt jako projekt, který obsahuje uznatelné náklady, neuznatelné náklady. To znamená, bude na hodnotitelích dotace, které náklady nám uzná a které ne.
To znamená, v této chvíli vám pan inženýr určitě řekne finální částku podle projektové dokumentace. Co se týká provozování celého centra, tam by mohl svoje říct i pan zastupitel Ochmanský jako ředitel základní školy. Nicméně v současné době se zpracovává studie proveditelnosti, která řeší úplně všechno od historie řemesel přes spolupráci podnikatelů, včetně rozvrhu hodin pro základní školy, využití tohoto střediska je možné i ve spolupráci se základními školami ORP Boskovice. To znamená, v odpoledních hodinách nebo podle potřeb je jednáno se základními školami Benešov, Žďárna, Kunštát a samozřejmě se bude pokračovat dál. Studie proveditelnosti řeší spolupráci se středními školami. Já vím, že ta spolupráce už funguje teď, že tam žáci ze základní školy chodí na exkurze. To znamená, jedná se i s řediteli škol o případné spolupráci v rámci výcviku dětí, ať už vlastně s Citroenem, anebo se školou na Jibešové. To znamená, v současné době se zpracovává studie proveditelnosti, takže tam si myslím, že jakmile ta studie bude hotová, není důvod vám tu studii neposkytnout, abyste viděli vlastně celý ten záměr. A třetí ta otázka z vaší strany, kdybyste měli zopakovat. Amfiteátr tam je, ale je vlastně pojmut tak, že tam bude dataprojektor a v rámci výuky dětí, ty, které budou moci zpracovávat třeba nějaké jednoduché filmy nebo v PowerPointu si některé věci. To znamená, mohou tam prezentovat svoje výtvory a samozřejmě ten amfiteátr, tak jak tam je navržen, tam v tom projektu je, ale to spíš blíže pan inženýr Zouhar. Já, pardon, jestli ještě můžu. Ano, to, ta proveditelnost, jo, ale já jsem ten dotaz spíš směřoval tak, mě nezajímá ten vnitřek té budovy, ale to okolí, to jezírko, zeleň, lavečky, jestli to bude přístupné někdy pro občany města, sídliště pod oborou, nebo jestli to bude stále zavřený, oplocený areál jenom školy pro výuku školy. Já samozřejmě projektová manažérka tady není, takže já ten dotační titul neznám. To znamená, i kdybychom vzali teoreticky, tak když by tam byl zákaz vstupu třeba veřejnosti, tak to bude pouze po dobu udržitelnosti projektu, která by měla být, já nevím, jestli 3 roky nebo 5. To znamená, výhledově není důvod tu zeleň, jak vy tam hovoříte o tom, otevřít veřejnosti. Ale já si myslím, že záleží na těch podmínkách té dotace a doopravdy tak detailně ji neznám, abych vám byla schopna teďka odpovědět. Klidně se můžeme domluvit, že přijdete a není důvod vám to neříct. Takže pan inženýr Zouhar. Co se týká projektové dokumentace, tak ta by měla být dokončena do konce letošního roku. Jedná se o trojstupňovou projektovou dokumentaci, kdy v současné době se nacházíme ve fázi projektu pro územní rozhodnutí. To znamená, nebo chci navázat na tu otázku těch financí, to znamená, že v této fázi projektu pro územní rozhodnutí se můžeme bavit pouze o propočtu a ne o rozpočtu jako takovém. Rozpočet jako takový ten bude zpracován až na základě dokumentace pro provedení stavby, což je až ta poslední fáze. A v této době, nebo co zatím jsou, co máme k dispozici, čísla od projektantů, tak doopravdy jsou jen hrubé a hodně závisí třeba v této fázi na vybavení té školy, protože zrovna tenhle týden ještě máme jednání o celkovém nebo o způsobu nebo o těch možností, jak tu školu vybavit, je opravdu moc a třeba víme, že to
vybavení nebo ten projekt toho vybavení, který ten projekt tam předložil, tak jenom částka za tuhle část se pohybuje kolem 10 milionů. Takže tam samozřejmě teďka nedá se konkrétně ještě přesně říct, nakolik to celkově vyjde. Hrubý propočet na stavařinu, týká se to asi kolem čistě, když se bavíme o tom objektu jako takovém, tak je to kolem 30 milionů. Nebavíme se o amfiteátru, nebavíme se o biotopu, nebavíme se o parkování parkoviště ze strany z ulice Bílkovy a nebavíme se o terénních úpravách. Objekt jako takový, tak doopravdy 30 milionů. Pan inženýr Dohnálek. Pane inženýre, nezlobte se, ale já si myslím, buď nesmíte odpovědět, anebo si z nás děláte legraci, protože když jsme to projednávali, tak si vzpomínám, že tady bylo číslo, u tohoto projektu bylo číslo, bylo 35 milionů včetně všeho, předpoklad, že potom jsme projednávali tu ocenění té studie Červené zahrady, tam jste řekl, že nejste schopni se k tomu vyjádřit, že by to bylo moc hrubé a orientační. Čili když dneska říkáte 30 milionů, když to řeknu jako laik, jako bedna, jako za budovu, no tak terénní úpravy jsou poměrně drahé, amfiteátr, jezírko a všechno. Čili já nevím, před rokem se řeklo, že je to cca 35 milionů korun. Potom si vybavení, tak vy přece jste odborník, tak já po vás nechci plus minus 100 tisíc. Já si teda dovolím zeptat, dejte mně to číslo plus minus 10 milionů. Ale nějaké číslo přece musíte vědět. Neříkejte mně, že ve fázi, když budete mít za chvíli projekt pro územní řízení, že vy naprosto netušíte, kolik to zařízení, ten objekt a všechno může stát. Jestli tomu tak je něco hrozně špatně. Jestli to nevíte. Takže pan inženýr Zouhar určitě ví to, co je nástřel, tak jak se bavíme, uznatelné, neuznatelné náklady, si můžeme říct, že je klidně 65 milionů. A teď záleží na tom, to, co se do toho dotačního titulu dá a jak bude probíhat realizace. Jestli k tomu můžu ještě něco říct, tak když teda odečtu těch 10 milionů na to vybavení školy, což jako předpokládám, že doopravdy dost velká částka a záleží na tom, co v tom všechno jako bude, tak doopravdy se bavíme o částce 50 milionů. Tak, pan Ochmanský. Já tady můžu potvrdit tu částku, co říkala paní starostka, takovou informaci mám od pana inženýra Brtnu, takhle přesně mě to říkal minulý týden. A co se týká toho vybavení, tady asi nedorozumění je v tom, že asi pan inženýr Zouhar mluví o částce bez daně, předpokládám. Ano, bez daně. No, protože já jsem vlastně dneska mám to od rána od paní inženýrky Liškové, jsem obdržel seznam, ke kterému se mám, asi to jde přes vás, ke kterému se mám asi do konce týdne vyjádřit, mám zítra jednání s paní zástupkyní a tam je vybavení za 13 až čtvrt milionu. Z daní teda, musím říct. Ano. Bez daně to těch 10 milionů. Jo, to tak můžu potvrdit. Tak pan inženýr Dohnálek? Ne, už se k tomu nebudu vracet, ale myslím si, že ten materiál tady byl, je to aj nahráno někde a prostě najednou 35 milionů, jednou z toho 50, tak možná z toho bude 80 za půl roku, no, uvidíme, nějak to dopadne. Tak, má ještě někdo, pokud zastupitelé se nehlásí, tak samozřejmě pan Sušil, já vás bohužel tady přes to zařízení špatně vidím, takže se omlouvám. To samozřejmě, pan Sušil, to tam nemuselo být, paní starostko, samozřejmě, pan Sušil. Pan Sušil je občan, který se vyjadřuje a ptá se, a využívám toho, že je zde jednatel nemocnice. Chtěl bych na jednu bolest upozornit, pokud ordinovala soukromá ordinace pana Hlouška, tak pacienty, když tam bylo to hrozné, tam za 4, za 5 hodin se dostal teda na řadu, tak byl vyšetřen.
Dneska, pokud občan je poslán na SONO vyšetření do nemocnice, tak ho objednávají za 5 až 6 měsíců, což je tedy další hrůza. Vím, že mě známý v květnu říkal, že šel se objednat a oni mu říkali v květnu a že na říjen ho objednávali, tak byl tak ducha přítomný, že se ptal roku 2016, prosím vás. Takže lze s tím něco dělat a za ty občany, kteří už toho lékařského ošetření potřebují více, bych vás prosil, jestli by se s tím opravdu něco udělalo. Já tady o tom samozřejmě vím. Shodou okolností dnes jsme měli ráno v 7 hodin schůzku u pana hejtmana, kde se projednávala problematika smluv s pojišťovnami, což není, řekněme, pro vás rozhodující, ale mluvili jsme tam s panem ředitelem VZP Kropáčem, mimo jiné na toto téma, protože pan doktor prostě tu ordinaci uzavřel. Nemocnice má určitou kapacitu jak středně zdravotnického personálu, tak hlavně lékařů, kteří to musí vyšetřit a popsat a v podstatě se dostala na tu hranici, kterou dál není schopna překročit. Neboli řešením je jednak to, že VZP musí obsadit tuto ordinaci, ať už ji někdo koupí nebo prostě jakým způsobem bude předána, to je první věc. Za druhé ti v okolí, kteří dělají ultrazvukové vyšetření, musí navýšit své kapacity. Ze strany VZP bylo slíbeno, že všechno to, co bude navíc nad rámec těch smluv, bude proplaceno. Neboli nemocnice v tuto chvíli, byť s váma plně souhlasím, že pokud to není urgentní vyšetření, kde jde o nějaké vážné onemocnění, nebo by šlo dokonce o život, tam samozřejmě pacienti vyšetření jsou, tak nemocnice je v tuto chvíli na hranici svých kapacit. Takže já ještě, jestli bych mohla doplnit tu informaci, samozřejmě tou otázkou jsme se zabývali s panem jednatelem už někdy v březnu a vlastně jsme měli jednání na pojišťovně, kde jsme žádali o navýšení smluvního vztahu. Nicméně, tak jak je u VZP známo, tak příslibem nezarmoutíš. Nicméně my jedeme na kapacitu 100%, to znamená i ve vazbě na vykazování na pojišťovnu. A dokud nebudeme mít nasmlouváno úhrady navíc, tak špatně se může vyjít vstříc občanům. Nicméně na tuto skutečnost dneska byl pan ředitel upozorněn s tím, že přislíbil, že příští týden nás bude informovat o možnostech nějakého řešení, jak dál postupovat. Jestli vám to zatím takhle stačí. Já děkuji, ale ještě jednu připomínku mám. Minule jsem se ptal na to, že vždycky bývalo zvykem představit nové vedoucí odboru. Bude takže provedeno. Děkuji vám pěkně, ano. Děkuji pěkně. Takže jsme v bodě 33. Pokud nikdo ze zastupitelů a z občanů nemá připomínky, tak bych požádala pana tajemníka, aby v závěru dnešního jednání představil nové vedoucí odboru. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Pan magistr Sušil mi vzal trochu vítr z plachet, měl jsem to připravené v tomto bodě, tak mi prosím dovolte, abych na závěr představil nově jmenované vedoucí odboru. S účinností od 1.9. byla do funkce vedoucí odboru životního prostředí jmenována paní inženýrka bakalářka Leona Fialová a s účinností od 1.8. po provedeném výběrovém řízení byla jmenována radou města do pozice vedoucí odboru dopravy pan magistr Roman Dokoupil. Děkuji. Takže to je v představení nových vedoucích odborů. Jsme v bodě číslo 33, takže nikdo se nehlásí do diskuze, takže dovolte mi, abych ukončila dnešní jednání zastupitelstva, poděkovala vám za účast a s přáním pěkného dne a samozřejmě pozváním na husí slavnosti, které proběhnou 1. a 2. října, takže věřím, že s řadou z vás se tam uvidíme a těším se na shledanou. Děkuji.